Ahoj, vítám vás u dalšího rozkecána, je tady další díl našeho podcastu. Klasické vás zdraví, úderná dvojka, Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. No a Vilko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat. Ronaldo a Bayern, Sterling a Chelsea, Calvin Phillips a Manchester City, Bale a Los Angeles, Neymar a jeho pozícia v PSG, Dubravka nová konkurencia, Dortmund náhrada za Haalanda, Škriniar dohodnutý na zmluve a výške platu z PSG, Lukaku späť v Interi, nová zmluva pre Nkunkuho, no a Rooney odstúpil z postu trénera futbalistov Derby County. No jasne, sestoupil do tretí ligy a utek. Čakal som blbú narážku. No dobrý, takže co tam je první téma? To je hneď moja. No ďakujem Gabči, že hneď ide. Začíname slovenskou témou. Odchod frustrovaného Ronalda do Bayernu. Nemci prehovorili. Superhviezda je podľa portugalských médií frustrovaná predovšetkým z doterajšej nečinnosti anglického klubu v prestupovom období. Nový tréner Erik ten Hag ešte nepriviedol žiadnu posilu a viacero cieľov mu uniklo. Podľa portálu Record dal Ronaldo aktuálnemu zamestnávateľovi ultimátum. Zlepšite hru, alebo odídem. Kámo, cením ultimátum, zlepšite hru. Španielský denník AS informoval, že 37-ročný Portugalčan nepovažuje United za dostatočne konkurencieschopný klub. Športový riaditeľ Bavorov Hasan Salihamidžič na medializované správy reagoval pre Sky nemecké. Cristiano Ronaldo je špičkový hráč s úžasnou kariérou. Napriek tomu správy o možnej dohode s Bayernom nie sú pravdivé, uviedol. Tak Ronaldo a Bayern dáva zmysel. Mega. Mega zmysel, zvlášť ak Lewandowski odíde. Ale no tak samozrejme inak ne, že jo. Takže vieš, treba to povedať po lopate niekedy. Ok, ok. A vieš, nejaký komentujúci, že no, ale však tam je Lewandowski, tak kde by hrával, vieš? A ten další komentujúci, mohli by hrať na dva? Nie, druhý komentár bylo, že dajme ho na ľavé krídlo. Jo, takhle, že by tam utíkal, cením. A dáva to dosť veľký zmysel, no ale tak vraj nie je žiadny záujem. Ja som dneska čítal, že mohol by ísť do Chelsea. Že oni hľadajú nejakého hráča do útoku. Ale taky som kámo četl spekulaci, byla to teda jenom spekulace, že Roncek nebo respektive Mendes, jeho agent, si sjednal schůzku s Chelsea, ale že ta schůzka s Chelsea jakoby proběhla, ale že ho, jakoby, že ho nechtějí do Chelsea, jakoby, což by mě upřímně jako úplně šokovalo, kdyby ho nechtěli. Mhm. Tak jako... Ale zase myslím, že to bola schôdzka, lebo vieš, ako náhle sa Mendes objaví v Chelsea, tak začnú špekulovať o Ronaldovi, chápeš? No jasne, to mohol byť úplne niekto iný, no. To mohol byť úplne niekto iný, chápeš? Ja si nemyslím, že Mendes len tak príde bez nejakého súhlasu začne vyjednávať Chelsea, vieš. To asi ne, no. Práve preto říkám, že to bola ako nepodložená spekulácia, no. A vlastne nemusel byť ani Ronaldo, vieš, ale ako dávalo, no, dával by zmysel Ronaldo pre Chelsea. Jako pro Chelsea určitě, jo, ale United to tam nepustí za žádnou cenu do Chelsea, to je prostě blbost. Ještě mimo někde to si vím představit. No, jo, já bych si dovedl představit, že ho pustí prostě do třeba, Peže. No jako kamkoliv mimo Anglii, tam je mi to úplně jedno, ale v Anglii si dovedu představit to vlastně nikde, no. Já jsem chtěl říct City, Liverpool, protože ty jsou jako odskočený a jsou stejně úplně na jiném levelu. Ale vlastně to jsou zase nejvyšší rivalové, takže tam by asi ho pouštět nechtěli, no. A nevěřím, že ho pustí k Chelsea, který je prakticky jako, jasně, Chelsea je furt jakoby dál, ale mají svoje problémy a nejsou zas tak úplně jakoby odstřelený, víš co. Souhlasím. Hlavně to bude velký konkurent v boji o Ligu majstrov teda. Právě, prečo ho posilňovat, hej? Jako v boji o titul nie, ale tam United nesiahá ani zďaleka, takže prečo nie, radšej. Sa zamerať, že Chelsea je možno ešte väčší konkurent aktuálne ako Liverpool a City. No, tak to jednoznačne tak v boju umiestnenia. No jasne, tak Liverpool a City, ty si jedou svoju ligu, tam ako my vôbec nepatríme a ani Chelsea momentálne. Takže tam asi, ako mne by to stejne vadilo, že ja nechci vidieť Ronska proste, no nikde v Anglii. Tak to je jasné, no. Stejne veľký problém, no. Tak to asi každý fanúšek United, no. Ronsek mimo klubu. Chtěl bych ho vidět v Paříži. S Messim? To je tvoj velký sen už 2 roky asi. Je. A teď se řeší ten odchod Neymara, tak zase se tam trošku okukuju po tomhle přestupu. Já bych to Ronskovi hrozně přál. Jako z pohledu fanouška United za žádnou cenu nechci, aby Ronaldo odešel. Ale z pohledu prostě
toho nejlepšího pro Ronalda, tak bych si přál, aby šel do Paříže. A z pohledu PSG, myslíš, že by to nebyl opět krok vedle? Určitě ne. Ne? Jen skrz to, že víš, že už teraz jim to nefunguje s Neymarom, zjavně, systém a podobně, no. A víš, až tam přijde Ronaldo. No jako já, ale počítám s tím, že Neymar by odešel, že jo? Toto jako... No já rozumím, ale je to stále, že kus za kus, co se týká work rateu. Ještě možno Ronaldo při všetké úctě, ještě na to možno horší někdy. Ako Neymar. Neymar? Tak nevím, tak Neymara jsme viděli za závodit, kamarád. Jako to jo, kam, ale já bych neřekl, že Roncek je takový, že vůbec právě mně přišlo, že jako ve spoustě zápasů se jako vracel. Zase další věc, že ak by Ronaldo jako se vracel, víš, tak umůže na znáhrotě útoku a ty skoro potřebuješ, aby se ten krídelník vracel. No to Mbappé, že jo? No to by musel být Mbappé. No Mbappé, tak Messi se nevrací, tak ten je jako úplně ten chodec. Takže by si mal vlastně Ronalda s Messim v úvodzovkách dvoch chodců vpředu. No a jak jinak bys to chtěl vyřešit? Nebo no, takhle, já je, jsem to proto furt, položil, je to upgrade oproti proto, teďka. Já jsem proto položil otázku, víš, že či vůbec ten Ronaldo, či by nebyl krok vedle z pozície PSG, že zjavně jim to nefunguje, Neymar, Messi, Mbappé nefungovalo. To je asi jednoducho fakt. A že či by to fungovalo vůbec s Ronaldom, chápeš? Tam by si zase ztratil kreativitu Neymara. To ještě jo, ale měl bys tam kreativitu Mbappého skřídla, že jo? A měl bys tam konečně klasickou devítku, kterou neměli. Jo, určitě ano. Tak se na tím tak zamýšlím, tak to hovorím tak nahlas myšlenky. Za mě to je úplně stejná situace, jestli přijde on nebo Lewandowski. Víš, že prostě tak jako tak by se Mbappé přesunul doleva. Jo, to by bylo, to je jasné, no. A podle pochybu, že by jako přivedli nějaký levý křídlo. A Mbappé zůstal v útoku. To si spíš myslím, že buď to zůstane tak, jak je, anebo přijde jeden z dvojice právě, že Ronaldo leva. Ale zase, pojďme si upřímně, ten Neymar, jako sice je Brazilčan, který nemá už takovou dobrou životosprávu, ale stále má iba 30, hej, myslím, rokov. Roncek, 37. Ale to je jedno, kámo, Neymar Messi. Skončí kariéru dřív jak Ronaldo. Myslíš? V Evropě si myslím, že jo. Já si myslím, že v Evropě zůstane Ronaldo deal jak Neymar. Fu. Tak já si myslím, že Neymar ještě 2 roky pokvasí v té Evropě. A Roncek ne. Ty myslíš, že Roncek jako dá sezónu a pak jako skončí? Já si nemyslím. Podle mě půjde furt někam, i kdyby měl... No nemyslím, proč by měl, kámo, když minulý rok byl jaký čtvrtý nejlepší střelec anglické ligy v konkurence, prostě Kane, Lukaku, Salah, prostě největší hvězdy na světě. Proč by měl jakoby končit? No já nevidím žádný důvod v tom, jasně, pokud tuhle sezonu dá 5 gólů a bude úplně v prdeli, tak jasně, že může jít do Ameriky a může na to srát, ale nemyslím si, kámo, že tohle bude ten případ, že i v tom nejvíc tragickým United on stejně dával góly. Takže já se jako fakt nebojím, že on by měl nouzí o angažmá v Evropě, jako vůbec. Podle mě 40 max. Ale to je hrozně za dlouho. V tomhle věku je každý rok dlouhej, takže... No jasné, souhlasím. Takže jako uvidíme, ale klidně u Neymara se může stát, že on po sezóně půjde do Brazílie, že jo? Že jako... Ale... Samozřejmě stát se to může, ale zase si nemyslím, že aj Neymar, že o něho by nebyl záujem, víš. Jo, to asi taky, ale zase ten jeho i plat ještě k tomu, já nevím, já bych si jako určitě radši nechal v týmu Ronaldo než Neymara. To jako bych vůbec nepřemýšlel nad tím. A kdybych se měl teďka rozmyslet, komu dám dvouletou smlouvu, tak určitě Ronaldovi než Neymarovi. Tak Neymar máš dvouročnou. Aktuálně. No tak. To tiež velmi nevychytali v tom PSG, no, tam zjavně. To ne, no. Ale tak jako on zase, Neymar je jako dobrý prostě fotbalista, to není, že bych ho chtěl schazovat. Ale vybral bych si prostě radši Ronska, no. Jdu na další. To by, no. Ronce k Paříži, byla by to jazda. Byla, no. Ale nevím, či by to fungovalo. Ale já bych fakt chtěl vidět s Messim, aby si zahráli spolu aspoň rok, abych si to hrozně přál jedva, aby byli spolu v týmu. Dvojka. Sterling do Chelsea. Chelsea předloží novou nabídku za Sterlinga. Tuchel chce hráče a osobní podmínky již byly projednány. Jednání se City vedla Granovská. Nyní je na odchodu, a teďka vlastně, jak se vyměnil, nebo Granovská jakoby skončila v Chelsea a myslím, že to převzal ten novej majitel. Ted Bailey. Jo. Chelsea doufá, že podepíše Sterlinga a City si ho cení na 60 milionů euro s tím, že... Ježiš, to bylo hrozný, ty vole... Ten text je hrozně zmatený. No ve zkratce Chelsea se ocení na 60 a City chce
za něj, Marek jsem se to zamotal jak čurák úplnej. City chce 60 a jo. Chelsea dávala nějakých 35. Jo, přesně tak, děkuju. A že vlastně očekává se, že by to mohl být nějaký kompromis 45-50 milionů. Yes. On mi tam zmátl ještě ten Jesus, co tam byl napsaný. No, takže já si myslím, že Sterling do Chelsea by mohla být jako dost zajímavá varianta. A myslím si, že hlavně pro Sterlinga, tak by to bylo hodně pozitivní. Jak ty bys třeba věřil Sterlingovi v Chelsea? Hodně. No já právě taky hodně. Protože já i právě přemýšlím nad tím, že OK, že Sterling, on je i takhle produktivní, jo. Ale mně se líbil, i když byl ještě v Liverpoolu, jak hrál tu desítku. Nějakou část. Když oni hráli tuším v Diamantu, nebo něco takového. A jednu část tam hrál Sterling právě desítku a mně se tam hrozně jako líbil. Takže dovedl bych si ho představit v tom prostředku společně s Mountem, bylo by to dost zajímavý a zároveň dostal by větší volnost, že v City je přece jenom přikovaný na tom křídle, což třeba Mare s tím dokáže pracovat, ale on Sterling není úplně typický křídlo. Takže si dovedu představit, že ta pozice v Chelsea by mu mohla hodně sedět. A hlavně pojďme si upřímně, v Chelsea by nemala nějakou velkou konkurenci. Ne, tam by hrál jasný základ. On by hrál hlavně tam základ, tak by teda nepřišel někdo jiný. Které se špekuluje, primu, jo? Hned jsem zpátky, povídej, špekuluje se stále o Dembelem, nevím, či má na to posadit Sterlinga, ale jednoducho je to nějaké jméno. A čo k tomu, no? Sterling City, v Chelsea, asi určitě lepší hráč jako Ziyech, Odoi, Pulisic, asi jako každý, no. Akurát je sranda, že vlastně Sterling by byl 27, ale by precestoval celé Anglicko, kokos. Liverpool, City, Chelsea, pekne to zbiera kluk, jeden ušatej. Želuky. Takže napíšte kľudne do komentárov, Luky štaluje klímu, Sterling a Chelsea, či by ste boli za to. Ja rozhodne áno. A za tých 45 miliónkov, úplne ideálik, úplne chill, jasná voľba. Je to tak, jasná voľba. Neviem, čo viac k tomu povedať. Ja som tak ešte dneska premýšľal nad Chelsea, že vlastne no. Keby prišiel Sterling a prišiel by aj Dembele, že no. By vlastne mohli hrať, že by nemuseli hrať na troch stopérov v ďalšej sezóne, ale iba na dvoch, pretože stopéry ich tiež trápia, mm-hmm. Majú tam málo hráčov a v ofenzíve zase by mohli mať celkom pretlak, ak by dotiahli toho Dembeleho so Sterlingom, aj keď samozrejme niekto by odišiel. Zase nemajú útočníka, to je ďalší problém, ale zase nemajú ani stopérov. A vieme, že Tuchel, pamätám si, keď prišiel do Chelsea, tak rozprával, že hra na troch stopérov je iba dočasná, lebo že majú na to tým. Potom vyhrali Ligu majstrov, tak pritom ostal. Ale videli sme už aj v tejto sezóne, že hral na štyroch. Tak ja. možno práve, keď by prišiel Sterling, Dembele, nejaký útočník, tak by mohli možno prejsť aj na hru na štyroch. Myslíš, že do Chelsea přijde útočník? Já si nemyslím, že přijde útočník. Já si myslím, že oni počítají s Havertzem do útoku právě. Vážně? Mhm. Ty kakos, tak tej Chelsea potom vůbec nebudem věřit. No jako... Tak oni se týmové mužstvo, veľa golov si rozdělí. Právě, oni jsou hodně jako týmový, no. Ale bylo by to zajímavý zase, jak Reece James s Chilwellem, jak by se to dávali na klasickém backovi, víš, jak moc by byli produktivní, bylo by to zajímavý, no. Určitě to zajímavé. Že na těch byli brutální. No práve, zas, keď ti Wimbeck dá 6-7 gólov za sezónu, ako dal Chilwell a James, tak aj keď ti ten útočník nedá 10, tak to vlastne tí beci vykompenzujú, lebo ktorý back ti dá 6 gólov, hej? Nedá no ti žiadny. No práve. Takže, ale zase podľa mňa s útočníkom by to bolo lepšie, no. Ja neviem, ten Havertz, akože, ja som si pozeral porovnanie, že Havertz versus Lukaku, štatisticky, a dávali vlastne, že aj keď Lukaku nehral dobre, že mal vlastne problémy, technická stránka s pressingom a tak, že vlastne Havertz v tom vyniká, ale problém u Havertza je ten, že vlastne on v tej 16-ke si ani zďaleka nevypracoval také XG ako Lukaku. Že vlastne výsledok tej analýzy bol taký, že vlastne Chelsea potrebuje nájsť útočníka, ktorý bude ako keby mixom Havertza a Lukakua. Lebo že vlastne Havertz nie je vôbec nebezpečný v 16-ke. Hej, že vlastne nedostáva sa do príležitostí, nemá tam to XG z tej 16-ky, možno výber miesta a tak. Jo. Takže neviem, či Havertz... neviem, ako mne vieš, Havertz nie je, alebo Chelsea celkovo nemá taký prepracovaný systém, ako má City, že hrali bez útočníka, nevadilo to.
No jasně, no. Souhlasím s tím, jakože, ale v Chelsea tomu Havertzovi obecně hodně věří fanoušci, říct, vem si, že Lubo se se mnou sadil, že on dá 15 gólů v lize. To jako, keď sa toto naplní, tak klobúk dole pred Havertzom. Mm. Ako ja mu to samozrejme prajem, ale mne to príde ako strašne nereálne, že by Havertz dal 15. V lize ako čistie, to mne by ako úplne šokovalo, ale ty vole, akože je to samozrejme možný, stáť sa to môže, ale nevěřím tomu vôbec. Taký proto som sa kvôli tomu sadil, že jo. Ja by som povedal tak 12 jeho strop. Mm. No to už no, nie je zase takový rozdíl. Jo, už ale keby dal 12-11, tak to už je také, že keby tí wingbacki boli produktívni, tak dá to Chelsea bez útočníka. No. Uh-huh, ale uh-huh. Tak zase si myslím osobne, že aj ani Tuchel o tom nie je veľmi presvedčený, že by Havertz bol jednoznačne najlepšia voľba. Lebo keby bol o tom presvedčený, tak prečo by kupoval Lukakova za 120? No jasně, že ne. Ale zase na druhou stranu Havertz tuhle sezónu išiel nahor. Měl, jo, hodně. On jí měl o hodně lepší než tu předtím. Takže on to, hlavně Havertz ani nepřicházel jako útočník. Havertz přicházel jako desítka, že jo. On měl Havertz přicházel na Mounta. Havertz přicházel a ani Lampard nevěděl kde. Povedzme si upřímně. No dobře, to je taky pravda, no. Havertz přicházel, lebo to byl Havertz a mohli ho koupit. Ale nikdo nevěděl, kde ho kupují. No, to je asi jako pravda, no. Ale určitě nepřicházel jako útočník prostě. To je jasné. On hrál střed zálohy, desítku a pak až když Werner byl úplně v píči, tak začal hrát i u útoku. Mm-hmm. Jo, souhlasím. Ale vravím, že asi pro mě ani Tuchel to mě je velmi přesvědčený. Hoci Havertz šel nahor, ale myslím si, že si tam sám představuje trochu jiného útočníka. Tak není to útočník, ze kterým vyhraješ ligu, to určitě ne, no. Já jsem toho názoru. Kto ví, možná dostane šancu Timo. Poslednou šancu. Timothy. Já si myslím, že ostane Timotej. Si kokos. Myslíš, že ne? Nevím, já jsem teďka... Lukaku a? No, jako já si, bych si spíš vsadil na to, že odejde, jo, ale nejsem o tom zase nesleduju. Ty spekulace sleduješ víc, takže já úplně, víš co, já sleduju Fabrizia a poslouchám podcast, jako co dělají na Atletiku. Já těž, jakože špekulací, ale celkem prechádzam, když nahrávám videa na Fortunu, ale jinak... Inak nejako nežijem v tom svete, ja väčšinou špekulácie si vytváram sám v hlave, že čo by dávalo, čo by nedávalo zmysel. Takhle, okej, aha. A čo mi teraz ešte napadlo, takže vlastne sa im vráti ten Broja, Brocha, neviem aké to je vyslovenie, či španielské alebo európske, tak on sa im vráti, takže by toto bol nejaký plán B a že Timothy by mohol odísť. Teoreticky druhá varianta, asi by mi dávalo väčší smysl ako dát šanci tomu Brochovi nebo Brojovi, než tam po štvrtý dávať šanci Wernerovi, no. Zvlášť, keby prišiel ten Dembele, Sterling, tak tým pádom by sa aj zabila aj pozície na tom krídle pre neho. Práve, no. No tak by mohol odísť, no. Ja si myslím, že Werner by měl ísť. Môj jenom takový názor. Ale no, kam že... už teraz pôjde? Neviem, aspoň na hostování, ale pro nej hlavne, aby niekam šiel. Nemecko je zavreté. Ja som si tak nejako predstavoval tú Borussiu Dortmund. Ale tam už je fulka úplná. To je pravda, tam už je přetlak. Leverkusen fulka. Tomu nevěřím, že by mu dal šanci jako číslo jedna. Víš, že by odešel levá a přišel on, ty vole, to by bylo hodně šílený. Úplně. Itálie teoreticky, no. Ne, Itálie, no. Si myslím, že tam těch Němec týmů je víc. No. Těch variant je víc. Emre byl taky v Itálii. Ale no, teraz mi napadly nějaké jména, které bolí, ale zase nie je takéto typické spojení asi. I Kedira tam byl. Ty vole, tak Kedira bol hodne veľký válečník. Asi. Poď toho. Inak môžem asi jednu tému, není tady napsaná. Ale už je to oficiální, před chvilkou. Tak ji poďme dát jako třetí. A Jesus do Arsenálu. Už je to ofiko, Fabrizio to dával. Dan Nemáme Bill. To tu? Není to tady, právě teď jsem si projel témata, ale here we go. Gabriel Jesus do Arsenálu. Ofiko. Cena. 45, já si to ještě pro jistotu zkontroluji, myslím, že to bylo 45 liber, takže dejme tomu 50 euro. Cena... Jako stojí, ten to stojí, nemá napsané, to má na storíčku. Jo, tady, 45. A nevím, jestli v tom nejsou ještě nějaký bonusy, protože je to 45 garantovaných, ale pravděpodobně to je asi bez bonusů. Mm-hmm. Je to 45 prostě cena. Už jako, a je to liber, to znamená 50 milionů euro, dejme tomu, no. Mm-hmm. Což jako,
spíš here we go Manchester City, protože prodat Jesuse za 50 milionů euro, když má rok do konce kontraktu, tak to jako je velká věc, ty vole, pro City. Myslím, že Mané šel za 35? No kámo, Mané šel za 35 a to je borec, který byl několik let nejlepší prostě, nebo jeden z nejlepších křídelníků na světě. A, no jednoznačně byl. A Jesus tady jde za 50 a nikdy v City nehrál v základu. To je prostě dlouholetý náhradník, když to tak vemeš. Vlastně od té doby, co přišel City, tak nikdy nebyl číslo jedna. Ani když tam nebyl útočník. Jako, letos měl dobrou sezonu, jo? Hlavně jeho výkony měly jako stoupající tendenci a zvlášť v tom závěru byl výborný. A já si myslím, že do Arsenalu se jakoby bude hodit. Do toho herního stylu se hodí, i tím, jaký je to hráč typově, tak fakt se tam hodí, takže to není jakoby kritika na Arsenal, že za něj dali tolik, protože za mě ze strany Arsenalu je to taky správný rozhodnutí, protože OK, asi jeho cena je menší, když má rok do konce kontraktu, ale na druhou stranu víš, že koho jiného tam měli vzít, chápeš? A on se tam fakt dokonale hodí do systému, plus Arteta ho zná, protože ho trénoval, takže pro Arsenal jako za mě výborná posila, ale jako ještě větší shoutout pro City, protože prodat Jesuse za 50 milionů, když za rok mu končí smlouva, no tak to je absolutní úlet, jako. No, ale za druhé strany ta cena může být vyšší skrz to, že jednoducho prestupuje z týmu do týmu v rámci Premier League. Povedzme si úprimně, to je tiež důležitá věc. Jo, to souhlasím s tím, jako to určitě, jo, ale tak oni ho mohli prodat jinam, že jo? Že zůstal ostať. Premier League, on to povedal. Že chce ostať v Premier League, že on inde ísť nechce. OK. Čiže to by asi neprešlo a ďalšia vec je tá, že ja som čítal vlastne, že City chce zarábať na odchodoch a práve Sterling, Jesus mali byť tí hráči, na ktorých sa má zarobiť, čiže vlastne oni chceli predávať, Jesus nestali nikde inde ako do Premier League, tak tam veľmi nemali asi na výber, hej, že zase Arsenal nie je nejaký úplne že suverený, jasný konkurent City, hej, takže za mňa samozrejme nejakú prirážku si ako mohli dať a zjavne si ju aj dali, ale za mňa tých 45, ako mne keby si povedal, že je za 45, že si ho môžem zobrať, alebo tak akože neváham. Pro mňa je taká normálna cena, podľa mňa. Tak to kámo, za mňa v žiadnym prípade. Jako za mňa to je normální cena s cíletým kontraktem. Kdyby měl 3 roky ešte kontrakt, tak souhlasím, cena 45 je férová, odpovídající. Ale s ročným kontraktem, kámo, teď ani Sané nešel za tolik. A vím, byl pozraněný, jo, ale prostě měl absolutně jinou kariéru. A Mané vůbec, to je úplný úlet, jako když se podíváš na Maného, že jo. Víš, a jako to už je dlouhá doba, to ne, no. Ale chtěl jsem říct ještě Matu, víš, když šel do United. Víš, že to byl jeden z nejlepších hráčů Premier League jako ve své době. V té době, když přestupoval, tak číselně byl jako jeden z nejlepších jako několik let. A nevím už, kolik to bylo, ale nebylo to 45 určitě, no. Za mě to přijde správný rozhodnutí ze strany Arsenalu, protože toho hráče potřebovali, skvěle se tam hodil, ale ze strany City naprosto geniální obchod. Jako já nevím, jako kdybys mi řekl, že prodáme, já nevím, tak Jesus je prostě, víš co, hráč z lavičky, jakoby. A fakt je to jako lavičkář, že to není takový ten, co je na pomezí, jakoby můžeš říct, že Grealish je na pomezí, víš, a tyhle hráči, ale Jesus je vyložený lavičkář, který... Jako lavičkář, který hrál na pravom krídle a má 13 plus 12. No jasně, ale chápu, ale nehrál ty nejdůležitější zápasy. Já vím, ale do těch nejdůležitějších zápasů nehrál v základu, jakoby, víš, že, anebo jestli je hrál, tak prostě nebo takhle, když si řekneš ideální sestavu City, tak v nich Jesus prostě není, takhle to myslím. To já si souhlasím. Víš, že vpravo máš prostě Maréze a v útoku hrál většinou Foden. Ale tam, když proti Reálu hrál základ, hej? Jo, tak samozřejmě, on byly zápasy, do kterých jakoby nastoupil, jasně, že jo, má ranec odehraných minut a tak. Ale do ideální sestavy City by se určitě nedal a nedal by ho tam ani Guardiola určitě. Ale jasně, že... Prosím? Souhlasím. No. Jsi zývol. Jo.
Neviem, sa s tým nezhodneme. 45 za útočníka, 25 ročného, aj s kontraktom, ktorý sa tam dokonale hodí, neviem. Ja asi môžem byť akože spokojný. Aj by som bol z pladu Arsenalu, že proste dobrá cena. Jo, ale teraz som vôbec nekritizoval, som to choval ze strany Arsenalu práve. A tak ako potom zo strany City mi to príde také, že normálna cena, že nejako by som neoslavoval, že proste, že ty vole, predajme, že sa dá 45. To mi skôr príde veľký odpál, ktoré za 60, toto pochválim, ale že sa dá 45 mi príde taká normálna cena, akože ničím výnimočná, že nenavyšli to o 20 miliónov podľa mňa. Ja si nemyslím, že Jesus by mal odchádzať za 25 alebo za 35, ja zvlášť si myslím... do týmu v rámci toho tej istej krajiny, hej. Jo, v pohodě. Já si myslím, že ta cena jakože 35 v žádný případě neměla přesáhnout, ale... Liam, keď to náhodou počúvaš, povedz nám tvoj názor fanoušci. To by mě zajímalo, no, jo, co na to říkají fanoušci City na tohle. No, na tu, jakože samozřejmě to budou brát pozitivně, ale zajímalo by mě, no, ke komu se víc přikloní fanoušci City. Tak například vím, že Liam nikdy nechcel, aby Jesus odišel zo City, čiže podle mě ho tým pádom bude hodnotit trošku vyššie. Tak uvidíme, jsem zdravý. Další téma, co tam je, tak je, jo, to je zase tvoje. Manchester City zanáril do klubu další velký talent anglického futbalu. Podle britských médií zaplatil Citizen za Calvina Phillipsa 45 milionů libier, plus další 3 miliony může zarobit v bonusoch. 26-ročný z této podle působil v Leeds United od mládežnických čas a hral důležitou rolu při postupě mužstva do Premier League před 2 rokmi. Svojimi výkonmi si vypýtal pozvánku do anglické repre, ktorej v lani pomohol k postupu do finále majstrovstie Európy. Na konte má 23 štartov za národný tým. Dokonalý nákup? Jo, divím sa Ranec, že tam jde z jeho pozice. Jakože fakt sa tomu Ranec divím. Ty vole, vôbec. Za Rodrym bude jasná dvojka, nemá šanci sa dostať do základu. Dobré. A tými ďalšími dvoma? Za kým? Dobre, máš tam Kevina? No. A máš tam Bernarda? No. Tí sú jasný základ, keď Bernardo ostane teda v City. No. A prvý náhradník je Gundo, o ktorom sa špekuluje, že odchádza, alebo že by mohol odísť. No. Čiže vlastne je veľká šanca, že vlastne Calvin Phillips bude prvý náhradník za Rodriho a prvý náhradník za jedného z dvojice De Bruyne Bernardo. Neverím tomu moc. A kto tam bude pred ním? Tak máš tam Foudna, máš tam Grealish. Foden hraje skrídla. Grealish hraje skrídla. Ale Grealish hraje skrídla, protože tam je Bernardo s Kevinem, že jo? No. No, ale když jeden z nich nebude, tak Grealish může hrát... Ale Grealish hraje Grealish... ani jeden zápas. Hele, nehrál, ale já jsem to někde slyšel, nevím, jestli to bylo s klukama, když jsme řešili City podcast. A nebo když jsem poslouchal jakoby podcast od kluku Stifo, kde právě řešili něco s Grealishem a to, proč nehraje uprostřed. A bylo to něco s tím, že by si měl jakoby zvyknout na ten systém a tak dále. A já si jakoby myslím, že Grealish určitě nějaký zápas odehraje letošní sezonu ve prostřed. Nevím, lebo jestli... podle mě i ty odchody tak nasvědčují, že to jednoducho bude, že ľavá strana bude Foden, Grealish. Ano. Stred bude Haaland. Uh-huh. A napravo bude Mahrez s kým? No? S niekým. Přijde niekto novej. Buď tam bude Sterling, anebo přijde niekto novej. Čiže zrejme niekto nový. Jo. A to máš úplne pohodičku. Ale vlastne ten Alvarez, že jo? No je tam ešte vlastne Alvarez. A mám pocit, že je levák, a ty vás, nejsem si teďka z toho projistý, ale on teoreticky vlastně, že jo? No, takže mi to nepríde také, že by Grealish mal nejaký dôvod meniť svoju pozíciu v týme, keď jednoducho na tých krídlach nie je až taký pretlak. No to sice jakoby není, ale dejme tomu, když budeš hrát zápas a zraní se ti Bernardo, tak podle mě nastoupíš, že Foden, Grealish, Kevin, Mahrez. Nemyslím si to. Uvidíme, jakoby, ale stejně si nemyslím, že by odešel Gundo i Fernandinho a za oba dva by přišel Phillips. Podle mě na tu pozici prostě není dostatečně ofenzivní. Víš, že on je fakt jako defenzivně laděný hráč, já se ho nedovedu představit, že není tam Bernardo, tam Kelvina Phillipse. To mně přijde ujetý, jakože úplně.
To fakt nevěřím. Jako já si myslím, že prostě Calvin Phillips je čistě náhrada za Fernandinha. Věřím tomu, že některé zápasy bude hrát, třeba nějaký ty větší zápasy spíš může hrát, protože Guardiola to často, ale občas to hraje na ty dva defenzivní. Takže jo. Prostě stáhne jednoho ofenzivního a dá tam dva defenzivní vedle sebe, jednoho ofenzivní. Jakoby 4-2-3-1 prostě. No, tak v těchto případech tomu věřím, ale nemyslím si, že bude hrát nějak, že víš, že bude nějak klíčovej úplně, protože přes toho Rodriho fakt bude mít extrémně těžký se dostat a nevěřím tomu, že se přes Rodriho dostane do základu. Tomu fakt nevěřím. Takže jako jeho cesta je, že když Guardiola bude chtít změnit rozestavení, tak bude hrát. A nebo když Fernandinho bude zraněný, vykartovaný, chtít si odpočinout, tak bude hrát, ale nevím, no jako mohl jít prostě do někam jinam a hrál by tam jako v základu. Jo, ale nebylo by to v City, víš. No jasně, nebylo by to v City, to je jasný. Ale na City podle mě jako prostě na to základní sestavu City nemá. Ja si zase popravde myslím takú ďalšiu vec, že keď sa pozriem na ten káder City, tak máš tam podľa mňa nie je možno až tak široký, ako si ľudia myslia, to je prvá vec, lebo nie je, počtom hráčov. A že vlastne v City máš hráči, ktorí ako sú na lavičke, ale podľa mňa ako najväčší lavičkár v City je Zinchenko. Hej, ktorý mal tú pozíciu podľa mňa najslabšiu v mužstve a aj tak jednoducho podľa mňa hral celkom dosť na tú jeho kvalitu. To jo, kámo, ale teď si predstav, kolik by toho odehral Fernandinho, kdyby nehral stopera? Ale on nehral veľa stopera, Fernandinho. Hral veľa stopera? Kámo, tak sa poďme sa podívať na transfer. Poďme sa pozrieť, že koľko hral stopera v tejto sezóne, koľko má minút. Fernandinho v tejto sezóne 1700 minút. Ja hrozne kýcham. Na stoperovi v Premier League má iba posledné 4 zápasy. Za celú sezónu, jo? Jo. A to hrál tak často, to byl Rodri tak často, jako že točil Rodriho, nebo to hrál na dva? Pozriem v Lige majstrov. To má 8 zápasov. Tam má všetky zápasy v strede, v Lige majstrov. Kámo, a tak co dělal, vole, Rodri, teda to bylo jako furt zraněný, nebo co? Nie, tak ale máš... Trošku skutočne fakt, že fakt tie 3 zápasy, čo má posledné v rámci ligy, že tam nazbieral dosť minú na tom stoperovi. Ale zvyšné má fakt, akože chodil z lavičky, alebo jednoducho z lavičky hlavne teda má tie minúty. Jo, má je z lavičky. No tak to bolo spíš asi na to, že chtiel proste zavřít, ako když tieho Guardiola proste zavřít zápasy, no. Že tam dal druhýho středního záložníka. Možno z 1700 minút dohromady má možno 300 na stoperovi, aspoň tak, čo rýchlo prechádzam. No jasný, no. A na druhou stranu chceš mít nejakých 1500 minút, víš, akože... To je dosť málo. Na to, že seš v prime teďka. Kolik je Philipsovi, 25? 26. 26. Ty píčo. Chceš tady mít 1500 minút za sezónu? Neviem, ale podľa mňa sa bude s Philipsom vrátať viac ako s Fernandinhom. Za mňa teda akože Philips all the way už teraz pred Fernandinho. Jo, to souhlasím, jako tak Fernandinho už prostě bylo vidět, že kariéru dohrával, i když se ho Guardiola chtěl ještě udržet, ale... Hele, uvidíme, kolik bude hrát. Já moc toho, nejsem fanoušek tohohle přestupu ze strany Philipse, jsem fanoušek ze strany City. Ze strany City je to podle mě dokonalý, mít taký dlouho hráče na lavice je bomba. A další věc, co jsme rozobrali, Guardiola mení systém, přichází Haaland, kdo ví. No jasný, může se hrát nakonec úplně jinak, takže... Nakonec se bude hrát 4-2-3-1, ty vole, Foden bude na desiatky a budeme z toho úplně odpálený. A Kevin bude vpravo. A Kevin bude vpravo. A levý křídlo bude Bernardo tam centrovat. Nikdy nevieš pri Guardiolovi podľa mňa a on pravidelne mení tie systémy. Jo, asi, hele, ja... Ty vole, poďme do nejaký sásky. Pojďme si vsadit, kolik odehraje Philips minut za sezónu. Mm-hmm.
V rámci všetkých súťaží. No, pojďme dát Ligu mistrů a Ligu, ne nějaký ty Carabao a tyhle píčoviny, protože tam hrát bude. No, tak bude, no, tak já tak to teraz horšie typuje, kamarád. No já vím, tak já právě myslím tak, jakože, myslím jako hráče, který reálně, no, jakoby bude hrát, nemyslím nějaký Carabao, který stejně tam nikoho nezajímá, víš co. Tam, vole, hrajou i kluci z juniorky. Ale no, Liga mistrů, kde hrajou hráči, který jakoby mají, nebo jsou v tom týmu nějak víc ceněný. Dobré. Kolik je maximální počet minut teďka? No, záleží samozřejmě i jak postoupíš, jo. Možná bude lepší typovat jenom ligu, protože v Lize mistrů to hodně záleží na tom, jestli postoupí a tak a až kam. Takže tam je taky složitý. Uh-huh. Tak počkej, máš 38x90. Fernandinho má 958. Hej, v této sezóně. Já se budem odvíjet od tohto čísla. OK, takže Fernandinho má 950. Mhm. Uh-huh. Maximální počet minut je 3400 v Premier League. 3420 konkrétně. Je maximální počet minut. Mm-hmm. Neodehraje jako ani 2000. Tak to je jasné, že neodehraje ani 2000. Tak to, no. Tak to mi je jasné, že neodehraje 2000. No a kolik si myslíš ty, že odehraje? Pozrám, koľko má Gundo. Kámo, Gundo mal v rámci Premier League mm-hmm. 1800. Mm, tak bude mít míň jak Gundo za mě. To je tiež jasné. Lebo Gundo chodil aj do útoku hrávať. Chápeš, ofenzívny hráč. No ale to si říkal ty taky. Čo som si říkal, no jakože v momente, když tam nebude Bernardo, tak na tú pozici chodil Gundo a ty si říkal, že tam bude chodit Philips. No čo chodil Gundo, ale však to neznamená, že keď tam ide z toho hráča, že musí v rovnaké pokyny taktické, či nie? No to nemusí, no. No. Chápeš? Ja som povedal, že je šanca, že tam nastúpi, ako nastupoval Gundo. Však aj Gundo nekedy nemal až také ofenzívne pokyny. Až v posledných dvoch sezónach začal utekať tam niekde na útoku. No, tak. S tým som... Čiže no dobře, no a často kolik minút si myslíš, že teda bude hrať? V Premier League? Hmm. 3200 si povedal. 3400 je maximum. 3400? Vrejme takú tretinu odohra. Premier League. Kámo, tak ty vole, to je stejně jako Fernandinho. To je rimbo 40, ty vole. No, to je nějakých... 1100 minut. No, tak možno 1300 odohrá, plus FL Cupy, FA Cupy, Liga majstrov. Dobře, tak já se s toho vsadím, že odehraje v Premier League míň nějak 1300. 1299 je moje, 1300 je tvoje. Dobré, no můžeme od toho jíst. Co jsme pôvodnú 1200? No to už by bylo fakt jak Fernandinho a ten dvoje končil kariéru, víš co to je takový, že... 1300 by mohol mať. A teď se zraní ten Rodri na půl roku, ne? No to sa teď môže sa zraní aj Philips, vieš. No jasný, no. No ono to práve, že bude horšie, keď sa zraní niekto, že potom to nebude mať výpovednú hodnotu. Hlavne keď sa zraní Philips na celú sezónu, vieš, tak to bude. Tak dáme tam ještě dodatek, počkej. Ale jaký dáš dodatek, víš? Počkej, já dám dodatek, dobrý, počkej, vydrž. Kevin Phillips, kolik odehraný minuty PL. Vraža říká max 1299 minut. Velko říká min 1300 minut. A dáme tam dodatek. Dodatek, pokud se zraní Philips nebo Rodri. Ale víš, jak definuje zranění? Akože víš, teraz... Je veľká šanca, že sa kámo Rodri zraní na mesiac. Ja viem, ale ja chci dať na 6 mesiacov, že jo? Že proste dlhodobé zranenie. Dejme tomu, no proste dlhodobé zranení, no, akože tak, no. No tak snad sa potom nebudeme hádať, že čo je dlhodobé zranenie. No ja tam dám tam 5 až 6 mesiacov, ako chápeš. Akože, když to budou proste 4, tak, nebo dám, hele, dám 3 až minimálne 3 mesiace proste, aby byl mimo.
a to spočítáme easy, že 3 měsíce nesmí nastoupit prostě do žádného zápasu kvůli zranění. Mm. No a to isté, akože to isté platí, keď sa zraní Philips, akože na celú sezónu, hej? Ako tak to no, isté. To je pro oba. Je tam dodatek, pokud sa zraní Philips nebo Rodri na 3 měsíce minimálne, tak sa sázka anuluje. Dobre. A my by sme už konečne mohli tak vyhodnotiť tie naše stávky. Tak dneska na konci to uděláme. Počkej, ja to tady ešte to... Dobrý. Tak jo, pokračujeme dál. Bale potvrdil, že bude hrát za Los Angeles FC. Tento týden se objevily spekulace, že 32-letý hráč zamíří do Cardiff City a ve druhé anglické lize se v klidu připraví na mistrovství světa. Nakonec ale zamířil do USA. Brzy se vidíme, Los Angeles. Uvedl na Twitteru, kde se ukázal v dresu svého nového klubu. Bale byl v Real Madrid od roku 2013, kdy přestoupil z Tottenhamu za tehdy rekordních 100 milionů euro. S madridským klubem vyhrál mimo jiné 5x ligu mistrů a 3x španělskou ligu. Pro Los Angeles FC je druhou velkou posilou z Evropy vedle italské obránce Chiellinho, jenž po 18 letech odešel z Juventusu. Podle mě ideální destinace pro Bale'a a zároveň věřím tomu, že on tam bude drtit jak blázen. Hrozně drtiť, keď sa nezraní. Jo, ja si aký myslím, že on tam bude ako proste, tam bude výborný, no. Suverénne najlepší hráč asi ligy. Dúfam, že teraz nikoho neurazím, ale jednoznačne. A teším sa na to a dúfam, že Bale'a uvidím naživo v lete. A jo, vlastne. Ty budeš Ameru, ty vole. Jo, Gerrit za mňa jakú tú kvalitu má, samozrejme ne na Real Madrid, ale... Pre mňa ešte aj v Európe by si našiel klub v pohode. Souhlasím. Já jsem si ho třeba přál vidět v AC-čku. Mm-hmm. Tam nereálne finančně, ale chápem point. Jo, ale já si nemyslím, kámo, že jo, jednak si nemyslím, že v Americe bude dostávat zase nějak velký love, protože ale to není úplně destinace. Tam je to, že to je Amerika. Jo, právě, on si tam jde udělat brand, protože já co jsem četl, a není to úplně ofiko potvrzený, ale on by se neměl zařadit do hráčů, kteří jdou mimo platový strop. Není to potvrzený. Ale to znamená, že by měl myslím, že každý tým má snad 2 nebo 3 hráče, kteří můžou být mimo platový strop, jinak okay. Mají v MLS platový stropy. No a on by neměl být jeden z těch hráčů, kteří jsou mimo platový strop. Mm-hmm. Což je jako docela úlet. Souhlasím, no. Takže ale já si myslím, že on to dělá kvůli tomu, že prostě marketing, že jo. Ví, že trošku si zvedne svoje jméno v Americe, zároveň se podívá někam, než tady někde tyve se prát v druhý lize a bláznit tam může být na sluníčku, ty vole v LA, no neber to, kámo, to je, jako kdo by si vybral Cardiff radši než LA? Nikto. Víš, tam někde bojovat v druhý lize jak blázen, tyve, náhodou se ti ještě nebude dařit, tak ti lidi budou hejtit, protože seš Bale, že jo. Kámo, jako úplně to udělal podle mě dokonale, jak mohl, v Americe bude mít pohodu. Není tam ten fotbal tak kontaktní, že by musel být furt zraněný a bude tam ještě za hvězdu a tam fakt může být superstar jako úplná. Já už si pozerám zápasy, že kedy hrál Los Angeles s týmito, s nějakým týmom, který mám poblízko města, kde žijem. Ale nevychádza mi to, lebo ja som na východe a oni budú asi nejako rozdeliť na konferencie. Je to možný, no. Čiže si myslím, že ja až na playoff, keď tak... Keď tak pozerá. Nie, nie, sezóna končí niekedy v auguste. No snáď mi to vyjde, no. Pozerám, že ako na tom sú. Complete table. Východná konferencia. Postupujú tam moje týmy? Jo, postupujú. Postupujú. Philadelphia, New York. Prvé 3 miesta. Tí sú snáď jasní. A Los Angeles je prvé, kámo. Výborne. Mega. Tak to pôjde Bale ďaleko. Tak ideme na Bale'a. Ne asi. Pôjde ďalej Neymar. Neymar už nie je nedotknutelný. Na najvyšších miestach v Paríži sa už rozhodlo predovšetkým o výmene trenéra a športového riaditeľa. Luis Campos už spomaly začína pracovať a v najbližších dňoch zrejme spoznáme meno nového kauča Le Parisien. Očakáva sa teda, že medzi nechcenými hráčmi bude aj Neymar. Ako sa dá usúdiť aj zo slov prezidenta Nasira El Khelaifiho v rozhovore pre španielský denník Marca. Je Neymar súčasťou nového projektu PSG
O týchto témach nemôžeme hovoriť v médiách. Niektorí prídu a iní odídu, ale sú to súkromné rokovania, priznal Katarčan. Za mňa jasný znak toho, že Neymar môže odísť. Jo, ale, že ale možno, sú otevrení tomu, jo, aby odešiel. No. Ale možno sa mýlim, ale ja by som očakával, že keď si Neymar a máš také meno a máš taký status, si takáto megastar, takže vyjadrenie prezidenta klubu príde také, že Neymar je kľúčový hráč, nikdy ho nepredáme, alebo niečo takéto. No jasne. A nie, by sa ešte rok spátky stalo. Hej, a nie niečo také, že niektorí prídu, niektorí odídu, sú súkromné. Mne to príde také strašne, akože keby Neymar už fakt ako keby nemal ten status, lebo takéto vyjadrenie... No nemá v Paríži, no. No keby takéto vyjadrenie povedal, ja neviem, o Herrerovi alebo Draxlerovi, poviem si OK, chápeš. Ale nie, že o Neymarovi, na ktorom by to akože v úvodzovkách malo celé stáť. Súhlasím s tým, no, ale otázka, kam jako Neymar môže odejít, jo? Ja som našiel 3 kluby. Tak to som zvedavý, tak povídej, no. Ale jeden už je z kategórie málo reálny. Áno. Prvý je Manchester United. To je jasný, to sme řešili. Ale myslíme to v čete na Messengeri, hej. No, ako takhle to myslím, no. A druhý klub je Real Madrid. Vlevo je viny. Ja viem. Poviem moju úvahu. Áno. Úvaha je jednoduchá. Nevyšiel Mbappé, chceme veľké meno, príde Neymar. Potom sú tu mínusy. Mínusy sú PSG a jednanie z Realu Madrid. Že môžu si opýtať veľkú raketu, ktorú samozrejme Reali nedá. A druhá vec mínusová je samozrejme pozícia. Že je tam viny, ako si povedal. A to sú také nejaké mínusy hlavné, ktoré som teda narátal. A tretí klub, vlastne 4 kluby, dobre. Tretí klub je Barcelona, nostalgicky. Ale oni už sa vlastne rozpráva, že môžu nakupovať, že nejaké tie limity popredávali a tak. Ale zase nemyslím si, že by dokázali Neymara vykúpiť a ešte moje plaky tak obrovský plat. To mi skôr príde také, že nostalgické média. A potom mi napadla práve tá Chelsea. Chelsea by dávala veľký smysl, no. Že by to bola Chelsea, viem, že v Chelsea nedávajú také veľké platy, ako má Neymar. Neymar má v hrubom 60. To je šílený. Sú tam samozrejme väčšie dane v tom Paríži, že on možno má, čo som našiel na internete z nejakého zazdroja, tak tam bolo, že v čisto má 30, myslím. A kolik má pro porovnání niekde? Najdrahší hráč Chelsea. Lukaku. No, mal 16. Lukaku měl 16, takže má dvojnásobek toho, co Lukaku. A Lukaku tam přicházel jako superstar úplně. A Lukaku tam mal 16 v hrubom a vraj... Jo, v hrubým ještě. Má... On nejaký 14, ale tam zase nie sú také veľké ako... Ako jo, takhle, v, okay. On, vieš, takže tam s tými dajmi to nebolo až také. Ale každopádne Neymar by, keby mal, dajme tomu, 25 v čistom, tak stále by bol suverénne najdrahší, ale akože suverénne najdrahší a najlepšie plakeným hráčom v Chelsea. To je ono. Hej, už aj 20 by bolo také, že ty vole má 20 v čistom, tak v hrubom by mal, neviem, 25, alebo neviem, aké teraz sú tam dane v tom Anglicku, ale stále by mal možno dvakrát viac, ako má Mason Mount. To je úlet, no. A to je strašne veľký úlet, hej. Takže reálne mi príde fakt ten Real a United. Že fakt vedia splniť tie požiadavky. Alebo potom nejaké nepopulárne veci typu, že ja neviem, PSG dopláca plat. Že sa fakt chcú zbaviť, tak budú dopláca plat. Jo, takhle. No a jakou vôbec Neymar môže mít cenu? To by mňa taky zajímalo, pretože nebavíme sa, proste ta cena neznamená, že... Nevím, když Jesus šel za 40, tak Neymar půjde za 100, že jo? Že tam je dost důležitý, že ty ho jednak musíš koupit a zároveň mu musíš platit ten jeho obrovský plat. Takže jako podle mě Neymar jako půjde v uvozovkách skoro zadarmo, když půjde přestupovat. Že tam bude nějaká symbolická částka 20 milionů, podle mě třeba. Nebo za kolik si myslíš, že ty Neymar může odejít, když si vemeš ten plat, jakoby, no? A vlastně to, že ho tam jakoby nechtějí, že jo? Protože hlavně on má smlouvu na další 3 nebo 4 roky. Za mě je to také, že už keď by mu mala PSG doplácat nějaký plat, no. Určitě ho neprodají za 20. No, tak to já nepočítám, že mu budou doplácet plat, to je podle mě nereálný. Já si osobně myslím, to že... To je jedině, že na hostování by mu dopláceli plat, ale nevěřím, že nevím, půjde do Chelsea a budou mu platit plat, to je podle mě blbost. Já si osobně myslím, že prestupová čiastka v případě Neymara by mala být, alebo mohla být
na úrovni 60 miliónov. To je šílený, ale... 60 až 70. Lebo poviem, ja osobne asi keby som bol teraz v pozícii, že chcem Neymara. No. 60 by bola taká, že horná hranica. 65 možno. Kámo, to jo, ale ja nepochybuji o tom, že bych za ní dal 60. To je za mňa úplne v klidu, kdyby měl normální plat. Ale s tým jeho platem. On musí s platom dole. No to on musí dole, ale podľa mňa třeba o 50%, jako. On jestli teďka má v čistým nejakých 25 nebo 30. 30, čo, nejaký zdroj, hej. Má 30 v čistým, teďka. Tak aby, ty vole, to aby prostě v Anglii tomu nikdo nedá, podle mě, tomu dá jenom United, protože jsou idioti, že jo? Ale tomu nikdo jiný podle mě, tomu nedá ani Real tohle. Ne, určitě ne. Tak 18 čisto max. No a to je skoro 50%, ale. No je. A proč Neymar by to měl dělat, víš co? No on to dělat nemusí, samozřejmě. Má smlouvu na 4 roky, že jo? Já vím, a jsou kretení, že to urobili. Ale... No. Ale princíp je ten, že... A tu smlouvu dostal myslím před rokem. Ani ne. No. Ale princíp je ten, že jednoducho uvažujeme s takýmto scenárom, že oni ho predávajú a že Neymar chce akože tým pádom aj odísť. Hej. Samozrejme scenár, že nebude si odísť, je tu reálny, ale pre mňa Neymar by mal akože nechcú ho tam a on má ambíciu odísť, tak on si sám musí uvedomiť, že musí ísť platom dole. No jasne, no. A brutálne dole. A nebo bude mít v píči a bude chodiť na karnevaly. Je to tiež možné. Bude mít v píči a bude z neho Bale druhej. Čo keď povie, že chcú ho naspäť do Barcelony, Neymar povie, dobre, tak budem hrať aj za 15 v čistom. No, ale pro Barcu by 15 nebyla raketa. Jakože já si spíš myslím, že no, bola, by to byla... No bola, ale vieš, Lewandowski je ochotný sami takým plat, vieš. No jasný. A chtěl by zpátky do Barcelony, když už tam není Leoš. Že on chtěl hrát furt s Messim, a teď je s Messim v Paříži. Chce vystupit z jeho tieňa. No jasný. Neviem, Neymar a Barcelona, tak nostalgicky to vychádza. Jo, ako nostalgicky asi ako jo, no, ale ty vole. Ale pre mňa Neymar si zase nebude môcť vyberať. Fakt. No, kvôli tomu platu, ne? Inak jo, kamo, ako Neymara si furt, akoby, jasne, on není dobře vnímaný, je často kritizovaný a poslední době fakt je často zranený. No a potom, aké má pre teba ďalšie iné reálne ponuky aj s tým platom? No tak s tým platom je v prdeli, to nemá nic. No to ako myslím, akože... S tým platom myslím, že je ochotný ísť dole za normálny plat. Že aké má pre teba reálne možnosti? Tak kámo, záleží, co je ako reálny plat, ale v Juventusu úplne easy. Prakticky ako v Premier League kdekoliv, kromě City a Liverpoolu. Jako úplne kdekoliv. Myslím si, že by hrál asi všude základ. No a neviem, že kde by hral, ale že ktorému sa by ho reálne myslí, že chceli. No. Boli by ochotné zaplatiť tú čiastku, aby aj reálne chceli Neymara a platiť mu ten plat, ktorý by bol stále veľký, dáme tomu tých 18. Jo. Vieš, ako nemyslím možnosti, že kde by hral, ale možnosti, jo, chápu, kde splníš financie, prestupovú čiastku, nejaké ambície toho Neymara a teď jo. Jako věřím tomu, že třeba tu Chelsea si jakoby říkal, tak tam věřím, že by mu to dali. Myslím si, že v Arsenalu by mu ten plat taky dali. Že těch 18 jako je reálných pro Arsenal. Pro mě Arsenal úplně mimo, to pro mě jako z pohledu klubu nebo Arsenal nebo z každé strany. Jo. A tak proč by potom chodil do United, kámo? Len skrz peniaze. No, to je pravda. Prečo iné? Já jsem len cez... Nevím, podle mě jako celá tahle situace je skoro jako neřešitelná, než pokud jako, nebo někdo na tom bude brutálně tratit. Já si myslím, že nejreálnější je přestup do United. Největší plat má 10 milionů aktuálně Arsenal. Thomas Partey. Jo. A v United má kdo nejvíc? Nebo jako Roncek, ale kolik? A kdo má, když tak po Ronckovi ještě, tam je asi De Gea, ne druhej. Jo. A Sancho bude vysoko. Jako kolik mají oni, to mě zajímá. Roncek, De Gea, Sancho. Dobre, otvorím tri zdroje. Podľa prvého zdroju má 26 Ronaldo a 20 De Gea. Mm-hmm. Podľa ďalšieho zdroju má Ronaldo v hrubom 26, ale dáme to na net. 25 to vychádza, iba miliónová daň, príde strašne málo. Každopádne 25 by mal mať v čistom Roncek. Mm-hmm.
A tretí zdroj využijeme. Tretí zdroj rozpráva, že Ronaldo má 25. Hmm. Tak že kámo, já bych se nedivil, kdyby v United mu dali 23-24. Prostě něco těsně pod Ronaldem, aby Roncek zůstal nejlíp placený. Podle mě takých 20 by mu dali. Jo, podle že mě... Viac jako De Gea, De Gea má 18-19. Jo. Viac jako De Gea, méně jako Ronaldo. No jasný, něco mezi, no, že podle mě by to bylo ale... těsně pod Ronaldem, no. Ale víš, taky v Arsenále nedají, když najvěc má Partey. No jasný, no. To Arsenálu, ale třeba 15 si myslím, že by mu v Arsenálu dali. Ale 15, nebude ti brát Neymar. Tak jako ty jsi řekl, v Chelsea bude brát 18, ale to už není zase taký rozdíl. Ne, pro mě Arsenál úplně pase. Jako taky si nemyslím, že tam skončí. A potom je samozřejmě ještě ta varianta, jakoby i s tím platem, pokud by se ho vysloveně Paříž chtěla zbavit, takže by jim to dopláceli oni, no. Což mě přijde dost bláznivý, ale... No jsem zvědavý, ale no, jako přijde mi to šílený, celá ta situace, jakože on hlavně není on není špatný jako fotbalista, on ty čísla má extrémní. Jako on když nastoupí, tak jako on je brutálně produktivní, ten hráč. On je fakt rozdílový, ale kámo, stejně bych ho nechtěl do United prostě, protože... Jako já věřím tomu, že on by byl fakt brutálně dobrý, ale on by byl furt zraněný, prostě zvlášť Premier League a on je idiot, on tam bude dělat ty svoje nesmyslné kličky na půlce a tam mu jsou fakt skopou ty hráči některý. Víš, že on kdyby nebyl blbec a hrál normálně efektivně, tak je mnohem méně zraněný, jenomže on furt tam někoho přehazuje přes hlavu, dává někomu housle a pak se diví, že ho tam někdo sejme přes kotníky, že jo. A další věc je ta, že nevím, sice nemyslím si, že Neymar by bol hráč, ktorého by chcel ten hák. Tam sa vždycky rozpráva, že ideme koncepčne a potom privezeme 30-ročného oného klauna z karnevalu. No to je veľká píčovina, ako ja by ho fakt nechtiel toho Neymara. Jako samozrejme, když už bude v týmu, tak mu jako budu fandiť, že jo, ale ja bych Neymara fakt nechtiel. Jako. Ja bych ho přímě nechtiel, ani kdyby měl přijít zadarmo a měl jsem mu jenom platit ten plat těch 20. Ja bych ho se nechtěl. Ja tiež ne. A tak ty si lepšia vzorka, lebo o mne vedel, že ja Neymara nemám rád. No, ne, Neymara fakt mám rád, ja sa na nej rád koukám a ja bych hrozne, no vlastne v Premier League bych moc nechtiel, aby byl, pretože za mňa je fakt výborný fotbalista. Ja bych ho jenom nechtiel do United, pretože ja si myslím, že když by šiel do Chelsea, tak by tam fakt byl dobrej. Ale mne přijde, že když pôjde do United, tak se řekne, už to úplne mrdám, tady sú stejne všim v kunde a každému to je jedno. Víš, jak to myslím. A mám dobrý plat. Jo, a mám dobrý plat, ale myslím si, že ty vole v Chelsea. Že, a nebo takhle, do čeho bych šel, tak bych dal Neymarovi 10 milionů a s bonusama bych mu dal klidně 30. To by Neymar neprijal nikdy? Já vím, že by to neprijal, ale to je jediná cesta, do který jakože bych byl, do který bych jakoby šel a v tu chvíli bych ho hodně chtěl samozřejmě. Mně by Neymar nevadil štýlom hostovanie s volitelnou opciou. To je taky velmi dobrý, no. A klidně i s pevnou opcí, klidně s pevnou opcí 60. Neymar. Na hostování na rok. Ja by som spevnú nešiel. Proč ne? Tak lebo vezmeš hráča. No. Na. Jo, počkej, ty myslíš voliteľná obce, akoby... Akože nemusíš ju uplatniť. Že buď ju uplatníš, alebo nie. Kamo, no jo, ale ty si kár. Jo, tak to samozrejme myslíme to stejný, ale ja myslím, že ta obce by byla ako nastavená na 60 miliónu. Ne, že by si musel uplatniť. Aha, ja som to myslel takto, akože, jak sa to povie? Ne. Ne, pevnou obci, to není žádná obce, to je prostě přestup odložený no, o rok. No, proto mi to pošlo vlastně, že to tak rozpráváš. Jo, tak jsem to myslel, jakože volitelná znamená, že buď uplatníš, alebo ne. Jo, třeba 60. Jo. Hej, a tak do toho bych okamžitě šel, jako jednoznačně. Hostování s nepovinnou obcí. Tak nepovinnou, to je to slovo. Jo, all the way, jako jednoznačně. To tam jako není za mě o čem. Souhlasím. A to by mohlo zničit to i viaceré kluby. Jo, to už by mělo zájem hodně klubů, si myslím. Mm. No. A tam bych neměl problém ani s tím platem. A otázka, že fakt mám zaujímavé, že proč by ho PSG pušťalo. Takže aký na to mají důvod. Že fakt si zjistili, že prostě ten systém, alebo že nemůžu reči ty traje, tak jednou se zbavíme. Je to možný. A nebo víš, že on taky tam nemá úplně dobrou pověst. Já jsem viděl o něm ten dokument a jako oni ho tam v Paříži úplně nemilujou. Víš, tak možná už rozhádaný z vedení, možná už ho mají taky dost. Víš, to byl to nejdražší přestup v historii fotbalu, každý rok jezdí na karneval, ty vole. Se vždycky zraní každý rok ve stejnou dobu, ty vole. A možná i ten Mbappé nějakou zahral, že prostě, no, nemyslím, že Mbappé športový raditel, ale že
Mbappé, že dali mu veľké platy a podobné veci, vieš, on je najväčšia hviezda a že Neymar je tam vlastne už zbytočný, lebo vlastne oni tú najväčšiu hviezdu majú a že možno aj Neymar sa cíti nejako odstrknutý na druhú koľaj. Vieš, a tieto všetky srandy okolo toho. To by tiež možno mohlo byť. A potom možno tá taktická stránka, že proste si povedal, že radšej nechám tam behať Dembele po ľavej strane ako Neymar, vieš. Jako jde hodně o to, že se mění ten sportovní ředitel. Takže třeba ho tam nechce on a chce tam někoho, nebo ví, že by bylo lepší tam mít někoho, kdo bude víc pracovat i směrem dozadu. Jo. A nebo si připravou půdu pro příchod útočníka a ví, že chtějí klasickou devítku. A Mbappé ho chtějí mít vlevo. Ano, to je mě napadlo. To jsou podle mě jako dvě varianty, no. Že jdu po Lewandowskom například. Buď jdu po Lewandowskim, nebo chtějí nějaký levý křídlo, který bude víc bojovný, aby byly jako víc týmový. Jo. To jsou přesně varianty, s kterými já pracujem. Kam a koho bys jsi nechal v týmu radši? Messiho nebo Neymara? Se všema okolnostma, které jsou... Jasně, prostě jo. Právě teraz. Jo, teď přesně. Messiho. A proč? Končí mu na rok zmluva. Je jako, že by se takhle díky tomu zbavil obou. Ne, ale... Tak Neymar ten na 4 roky. No jasně, chápu, no. Hej, je dost možné, že už na rok bude zasrať menej. Messi mu končí kontrakt. Máš opciu. Buď ho predlžíš, alebo ne. Chápu, chápu. Jo, souhlasím, udělal bych to stejně, no. To je dobrý argument. Neymar je ten tretí na odpal. Je to jasné. Ako ten prvý na odpal z tej trojice, akože jo, on ten prvý, ktorého sa zbavíš. Jo, souhlasím. Ja som nad tým přemýšlel, som si sám nebyl z tej odpovedí. Ale ten argument je dobrý, no, takže souhlasím. Jedeš, kluku. Ja jedu, jo. Barney posílil reprezentační brankář Nick Pope z Barney. 30-letý reprezentant podepsal se Strakami smlouvu na 4 roky. Podle televize Sky Sport za ní Newcastle zaplatil 10 milionů liber. Pope za Barney, kde byl jeho spoluhráčem i český útočník Matěj Vidra, během 6 sezon odchytal 155 soutěžních zápasů. V Newcastle bude o pozici jedničky bojovat se Slovákem, jemuž momentálně patří Newcastle, Martinem Dubravkou. Za národní tým Pope nastoupil 8krát, jako první anglický golman udržel čisté konto ve svých úvodních 6 reprezentačních duelech. Jako Nick, ty vole, je fakt dobrý golman. Ale ty vole, nevím, jestli je tohle zrovna přestup, který oni potřebovali, protože mi přijde, že právě Dubravka jako neměl špatnou sezónu. Podle mě v tom hraje roli jenom, že je prostě ten Pope Angličan, no. Mně Pope nepřijde po tej brankárskej stránke, chytackej, až tak lepší ako Dubravka. No, není to žádný upgrade velký. Jo. Asi, kdybych si měl vybrat, tak si vyberu radši Poupa, ale ne, je to takový, že podle mě ví, že kdyby to bylo na že procenta, tak je to 52-48. Jak ti, víš, Poup ti pro mě nedá ani štandard, čo týká práce s nohou. No právě, no. Aspoň tak ho mám zafixovaného, hej. Fakt len to, že je Angličan, pre mňa zohralo úlohu. Jo, taky si myslím, no. A ja by Dubravka odídem. Tak to asi... Jako, záleží, jaký přijdou nabídky, protože on furt si může tu pozici vybojovat. Víš, že furt může být jednička. Není, právě Nick Pope není přesně takovej ten styl golmana, že přijde a je jasná dvojka Dubravka. Nie, ale je Angličan. Jo, to jo, to jo. Ale záleželo by asi, kdyby přišla nabídka, jiná nabídka z Premier League, tak bych taky odešel být Dubravkou, ale pokud by v klubu řekli, hele, poperete se o to, kdo bude lepší, tak asi kdyby nebyla nabídka, jako, nebo asi i kdyby byla nabídka z Premier League, protože to asi budou spíš z druhé poloviny tabulky, tak já bych to v tom Newcastle asi být Dubravkou ještě zkusil, protože přece jenom on fakt přichází kvůli tomu, že je Anglán a myslím si, že Dubravka by ho klidně mohl posadit, no. Mohol. I věkově nejsou od sebe daleko. Ale keď je tam vysloveně také, že přicházíš jako jasná jednotka, že vlastně proto Pope přišel, tak fakt. Odídeš. Lebo vlastně ty nemáš ani
Ty nemáš dve miesta v zostave, tri. Ty proste bojuješ iba s tým jedným človekom. Jo, souhlasím, no. Hej, keby mal byť Dubravka tretí z dvoch, alebo takto, tak si poviem OK. A navyše, že tam nie je veľký výkonnostný rozdiel, ako v podobe napríklad Pop Dubravka, lebo fakt tam nevidím veľký výkonnostný rozdiel. Taky ne, taky ne. Ale keď si dvojka za jedným, ktorému povedia, že on je jasná jednotka. Tak vieš. Jo, to je blbý, to je proste blbý. To, podľa mňa to bude hrozná tlačenka a podľa mňa Dubravka, ja si myslím, že ostane v Newcastle, ale že tá situácia vyústi od toho, že Pop bude úplne jasná jednotka a že jednoducho Dubravka odíde po sezóne. Jo. A buď pôjde robiť niekde jednotku, v rámci Premier League, dajme tomu, alebo v nejakej inej prvej lige, alebo bude dvojka v nejakom väčšom týme. Ty vole, radšej ať chytá. Ja súhlasím s tým, ale vravím, že to by mohli byť scenáre. Ale ja si myslím, že Pop je tam braný ako hráč, ktorý bude jednotkou. Ja si taky myslím, ale nemyslím si, že by Dubravka nedostal šance. Že by to nebolo tak, že Pop je úplne jasná jednička, že není o čem diskutovať. Ale spíš si myslím, že... Chcem si nájsť Poupové to percento tých chytených gólov, ale cez tú pokročilú štatistiku. Vieš, pretože ja mám pocit, že on byl docela dlouho dvojka v Burnley, ale pak se zranil Tom Heaton. A on se dostal na jedničku, pretože ja ho mám nejak zafixovanýho, že nejakú dobu dělal dvojku a potom začal jako chytat a nebylo to, jako nebylo mu 21. Bylo to jako nikdy nedávno, bylo to třeba, nevím, 3 roky zpátky možná. No v Premier League v této sezóně chytil... ...o 4 góly viacej, alebo 4,4 gólu viacej ako priemerný gólman, alebo ako sa očakávalo, že chytí, vieš, skrz XG a XG brankáru, ako keby, hej, má 4,4. To číslo. A keď sa pozrieme na hráčov v rámci Premier League. Tak chcem hráčov. Sekundičku, musím to nájsť. Squad. Myslím, že players. Dobre. Dobre, už to vyzerá nádejnejšie. Jo, mám to. Tak, koľko mali ostatní hráči? Najlepší bol Jose Sá, ten mal plus 9,2. Potom bol De Gea plus 6,7. Potom bol Nick Pope 4,4 a Dubravka mal 4,1. Čiže Nick Pope bol v tejto štatistike akože tretím najlepším hráčom a Dubravka piatým. Mhm. Takže kvalitatívne ich môžeme radiť na podobnú úroveň. Najhorší bol v tomto Ilan Messie z Lícu. Ten mal minus 7,8. Uh-huh. A ten měl dobrou tu minulou sezónu. No. Uh-huh. Inak v minusových číslach bol napríklad aj Emiliano Martinez. Cože? No, a dokonca aj Aaron Ramsdale. Tak to je kokotina. Prečo? Čak Ramsdale, kámo, toho chytil ranec. No chytil ranec, ale vieš, keď dostali aj veľa gólov, hlavne teda v zápasoch proti tým veľkým tímom, dostal veľa gólov, tak tam sa to aj samozrejme, vieš, a on, musíš to brať takto, že oni to vyhodnocujú tú strelu podľa metriky. A Ramsdale má veľa základko taký, že strela spoza 16-ky, hej, a vieš, a on to pekne vytlačil. Jo. Tá strela nemá veľké XG, že to skončí gólom. Chápu. Vieš, tam podľa mňa sa práve v takýchto veciach vyšvihnú brankári ako De Gea, že to reflexívne chytí na brankovej čiare zblízka alebo niečo. Jo, hej. Chápu. Takže ďalšia vec. Takže asi toľko k tomu, neviem, no. Viac ma zaujala tá posila na stopera v podobe Botmana. Jo, tak Botman, jako nevím, jestli už je ofiko, ale Botman je výborná posila, no. Je ofiko, 35 miliónov. Jo. Do Newcastle. No. Jo, tak on bude výborná posila, no. Skvělo nakupujete Newcastle jinak. Jo, mně se taky líbí, jak to jako teďka dělají, nejsou to žádný bláznivý nákupy. Je vidět, že jdou prostě postupně. Jejich cíl bude letos podle mě se dostat někde na úroveň toho Wolves, Leicesteru a tak. Že možno pokusit se urvat konferenční ligu?
Když by se ta sezóna hodně povedla, tak jo, ale to si úplně nemyslím, že se stane. Nebo takhle, jako takhle, ještě počkejme, jo. Uvidíme, koho přivedou ještě. A taky budeme chytřejší na konci přestupáku, přece jenom je teďka začátek přestupáku, takže, ale když přivedou ještě nějaký zajímavý hráče, tak klidně ta konferenční liga by mohla být cíl, no. Mm-hmm. Ale ne s tímhle kádrem, ještě by museli přivést. Když se na to pozrieme v rámci toho roku, tak myslím, že Newcastle je třetí nejlepší tým tohto roka. Mm-hmm. V rámci Premier League, co týká získaných bodů. Tak jako v Lize mistrů nebudou, se klidně vsadím, ale ta konferenční liga, jako podle mě museli by někoho přivést. Mm, lebo vždy někdo nějako vyhorí, že někdo spadne, chápu, to nie je úplně ideálne. No jasně. Nějaké 7. místo, prečo nie? No jasný, no, ale furt tam máš tu top 6. Nemyslím si, že by někdo z top 6 skončil jako mimo top 6. Mhm. Takže neveríš West Hamu, Wolves? Myslím si, že se poperou o to 7. místo právě Leicester, Aston Villa, Wolves, Newcastle. No, v tej sezóne bola top 6, ale zase rok predtým sme tam mali Leicester na 5. mieste napríklad. Jo. West Ham bol vysoko. Takže ten top 6 nemusí byť vždycky top 6. No jasne, nemusí bejt, jo, ale tak to bolo, že Arsenal bol úplne v kunde, že jo. No jasne. A nebo to bol Tottenham, neviem, kto tam. Ale za ďalší rok môže byť niekto zase iný v kunde, vieš to. Teoreticky asi jo, ale nemyslím si moc, že se to stane. Že by, nebo ne, že nebudou, ale že by byli tak moc na tom špatně, že by byli mimo, jako jasně, když někdo vyjede, tak jako Leicester, který bojoval reálně o Ligu mistrů, tak to je jako, to je něco jiného. A hlavně Leicester to neudělal jednou, ale snad dvakrát nebo třikrát v řadě tam takhle bojovali o tu Ligu mistrů. Takže jako někdo, samozřejmě se to jako může stát, no. Ale spíš si nemyslím, že by to bylo tím, že by ty ostatní týmy byly tak v píči, ale spíš, že by Leicester nebo někdo takový byl fakt silnej, no. Chápem. Tak. Škriňan už je späť, že dohodnutý na zmluve aj výške platu. Uznávaný taliansky novinár Nicolo Skira na Twitteri napísal, že rodák zo Žiaru nad Hronom sa už s Parížanmi dohodol aj na osobných podmienkach zmluvy, ktorú by mal podpísať na nasledujúcich 5 sezón. Ročný plat nového kapitána slovenskej repre bude 7,5 milióna eur, pričom k tomu je potrebné ešte pripočítať aj ďalšie výkonnostné bonusy. Asi odpočítavame čas, nie? Kedy to bude ofiko. Jo, taky si myslím, že jo. A jsem na to zvědavý, už jsme to řešili minule toho Škriňára, takže tady asi už jako máme za sebou to, že jeden by ho tam chtěl víc, druhý míň a já jsem spíš zvědavý, jakým budu hrát systémem a jako budu mu tam fandit, takže tak. No, mě tak celkom potěšilo vyjadreně. No. Prezidenta, myslím, že to bylo prezidenta, ano. No. Toho Chelajfiho, či jako. A on vlastne rozprával niečo o Zidanovi a potom povedal, že máme manažéra, ktorý vlastne lepšie splňuje naše taktické predstavy, alebo takú nejakú vetu tam povedal. No, to som videl, nebo četl u Fabrícia. Jo, tam to presne bolo, tiež Fabrícia sledujem iba. A to som si tak povedal, že tí vole, tak majú toho športového riaditeľa nového, ktorého tiež nejako vybrali. Mm-hmm. A vlastne on tam teraz je, chce Škriňara. Takže vlastne asi pracujú s tým, že by to možno aj ten Škriňa tam nejako mohol mu zapasovať. Je to také možno už moje také blbé teórie, ale chápeš ma. Hodne blbý, no. Že keď si vyberajú trenera podľa taktiky, vieš, tak nekúpujú za 80 miliónov stopera. Nejsem si istý, jestli vyberajú trenera taktiku. Podľa taktiky, no. Ako tak že... to povedali, no. Tak ja to povedali, tak ako... No. Z tých vyjadrení, vieš. No právě. Nevím, to podle mě se z toho nedá nic moc jako usoudit. No. OK. Nevím, ale uvidíme. Já Škrinkovi každopádně jako přeju, hlavně co mu tam daří. A snad když to dopadne, tak to bude úspěšný. No. Mm-hmm. Dortmund našel náhradu za Haalanda. Sebastian Haller se podle německých médií domluvil na 5leté smlouvě. Amsterdamský klub, s nímž měl kontrakt ještě na 2 roky, za ní obdrží 37 milionů euro. Haller strávil v Ajaxu sezónu a půl a v 66 zápasech nastřílil 47 gólů. Rodák z Francie, kterou reprezentoval v mládežnických kategoriích, hrál předtím za West Ham. Londýnský klub ho koupil v roce 2019 v Frankfurtu za téměř 50 milionů euro jako nejdražší přestup ve své historii. V Anglii se mu však nedařilo.
V Bundeslize za Frankfurt odehrál 2 sezóny a v 60 utkáních dal 24 branek. Zajímavá varianta, myslím si, že bude úspěšný. Já si to myslím. Myslím si, že jo. V tom West Hamu fakt nebyl, ale to bylo o tom, že oni potřebovali útočníka, který dokáže udělat i něco sám. Haller je typický hráč, kterým to prostě musíš narvat do vápna a dá góla. Ten sám neudělá vůbec nic. Tomu i zavazuje kaničky někdo ze spoluhráčů. Takže, ale když mu to někdo bude pěkně přihrávat, tak věřím tomu, že v tom Dortmundu může góly sypat. Mm. A nie je taký hráč, ktorého by mali predávať v budúcnosti, ale to hráč, ktorý by tam mohol byť 3-4 roky a duchci to. Přesne. Taky si myslím, že to není úplne hráč pro top klub, ale že by přesne taky si myslím, že by tam klidne mohol byť 4, klidne i díle. A kolik že mu je? 28. No, tak klidne 4-5 let by tam mohol bejt, no, asi pať. Mhm, asi pať. V tejto sezóne mal 34 gólov. To je raketa, to je masakr. Raketa. Mm. Samozřejmě furt jako v uvozovkách, protože je to holandská liga, ale je to hodně. Je to hodně a v Dortmundě ten support bude mať, lebo povedme si úplně, v Dortmundě ty útočníci ty góly jednoducho nějak vedě dávať. Yes, pokud nejsi Immobile. To jsem zapresipal. Dobré, si to povedal. Lukaku späť v Interi, 8 miliónov, hostovačka, 2 bonusy, bez opcie, pozor. Mhm. Čo na to hovoríš? Ty vole... Zkušeně. Jako takhle. Záleží asi, jak se na to koukáš. Protože... Když se na to díváš tak, že ho před rokem koupili za 120. No právě. A teď ho dávají na hostování. Tak jsou úplný idioti. A bez opce ještě. Na druhou stranu, kdyby ho měli dávat na hostování, takhle, na přestup ho evidentně nikdo nechtěl. A než aby ho měli teďka, víš, že furt je tam ta smlouva na další 4 roky. Nebo na 3. Podle mě na přestup by ho chceli. Ale ne za sumu, která by uspokojila Chelsea. No právě, tak oni by ho mohli prodat za pade třeba, na přestup, jo. To si myslím, že je reálný, že by Lukaku někdo určitě koupil za pade. Mm-hmm. No, jenomže pade je dost málo za Lukaka, za mě. A podle mě to hostování, díky tomu, že tam není ta opce, tak pro Chelsea může být docela pozitivní s tím, že pokud Lukaku se tam fakt chytne v tom Interu, tak ho může koupit ať už Inter, anebo někdo, ale i jiný, za klidně za těch třeba 80-90 milionů. Například, povedzme si... A nebo ještě sorry, že to skáču. Pohoda. Nevíme, co se stane v Chelsea. Nevíme, kdo tam bude trénovat, jestli tam bude i Tuchel i za rok. Může se vyměnit trenér a může tam být Lukaku a on když přijde, tak může zase dávat góly. Takže když pominu to, že přišel před rokem za 120 právě z Interu, tak mi to nepřijde jako úplně špatný rozhodnutí a možná bych to asi udělal úplně stejně z pohledu Chelsea. Mhm. Mhm. Víme, že rok je dlhá doba. Vieme, že je to veľká šanca, že na rok bude zháňať útočníka Bayern, napríklad. Jo. Chelsea možná bude zháňať trenéra. Tiež je tam veľká šanca. A už tam není Abramovič, tak jako možná ne, no. A možno to bude ešte väčší kolotoč. To je možný, no. A ten tlak na Tuchela bude brutální a ten kádr ani náhodou nemá ready. Tam no, je zatiaľ, to jako... zatiaľ. No zatím ne, no. Hmm. Inak pozerám teraz článek, vyskočil mi na The Athletic. Takže si čteš články během toho, co nahráváme. Nie, na Facebooku, jak som zháňal nejaké info. Ja prdel, vole. A no. Vyskočilo mi tu, že hľadáme útočníka, ktorý by mohol zodpovedať požiadavkám Ten Haga. A je tu spomínaný, že Osimhen, Skamaka a Šik. Trojica, shortlist. Lebo že má to byť útočník, ktorý bude hrať druhé husle popri Ronaldovi. Tak to nechce, aby Páťa hral druhé husle, vole. A tak oni ten článok berú takým tým štýlom typu, že pozeráme sa na, porovnáme tie herné štýly. Chápu. Jako Osimhen šiel asi za 80 do Neapole. Takže jako, no. A takže jako nevím, za kolik by musel jít, ty vole, aby šiel sem, by šiel za 120 na lavičku. No práve. Ale je tu práve ten Skamaka, je tu Tammy Abraham. Tammy by stál raketu, jak čurák. Jo,
Amine Gery a ještě Šik jako úplně posledné jméno, které je tu spomenuté. Šik by stál taky raketu, to je blbost, podle mě všechny tyhle jména jsou jako, že blbost, kromě toho Skamaki, který by nestal takovou raketu. Jo, ale to, tam se třeba jako, že oni velmi možno neriešia tu pravděpodobnost toho prestupu, ale jo, že... Jo, chápu, vieš, typologicky. Jo, typologicky a možno aj tým statusom. Kámo, sorry, ale typologicky porovnávat Šika s Osimhenem, tak jsou úplně jiný hráči. Když teďka jako... Statistika. Zajímavá, jaká statistika, když ty vole, Šik je prostě technický týpek, který je fakt famózní s míčem na noze. A možno to mají ještě Osimhen je prostě rychlej bodec, který mu to nakopneš a učíká, to je úplně co jiného. Ještě to možno mají i rozdělené, že nějak typologicky dva, že jak se pově, že nemusí to být typologicky, že teraz hledáme, že jsou tam statistiky, ten článok nečítám, jsou tu nějaké statistiky a možno to myslím tak, že akože napríklad, že Skamaka, že mal ho napríklad takého hráča, že bol vysoký, silný možno v súbojoch, mal ho ten hák v útoku, vieš, jo. Jo. Že typologicky ho on, alebo potom, že by to mohol byť Šik, ja neviem, že zazdá techniku alebo, alebo niečo, že takýmto štýlom. A keď si pozrieš tak tí hráči, pre mňa aj tak by to bol pre nich upgrade, lebo je tu Amine Gery, ten pre mňa dvojka v United úplne v pohodičke, Páťa Šik tiež, akože menovo, cenovo už nie, ale myslím si, že no, keby si Patrik Šik išiel by si do United za Ronalda, alebo nie? To asi jo, protože je Roncek docela starý, tak bych si říkal, že za rok skončí a pak by byl překvapený, že on hraje ještě 5 let, ale jako reálně teďka bez nějaký ironie, tak jo. Právě kvůli tomu, že Roncek už je starší a navíc má rok do konce smlouvy, takže on i když bude dobrý, tak nemusí prodloužit, že jo? Nevím, jestli tam je opce. To právě, víš, takže... je u Ronska opce nebo nevíš? Fú, netuším. Snad ano. Taky doufám, že jo, no. A keď ja si myslím, že si Ronalda užijeme poslednú sezónu v klube, ale tak je tam opcia. Je. To je pičov, tak to by bolo dobrý. Tak ale on keď bude chcieť odísť, tak odíde. Či tam tá opcia je, alebo nie. No, to je pravda. Nkunku predložil zmluvu do júna 26. Zmluva je zahrnutá klauzula o uvoľnení vo výške 60 miliónov, ktorá začne byť aktívna nasledujúce leto. To bolo hustý. Tohle, když som četl, tak říkám, ty píčo. Tak to bude v obrovskej souboji, jestli on zapakuje tú sezónu. Podľa mňa je to akože jasné stanovisko, že napríklad Nkunku možno by už chcel odísť aj toto leto. Jo. Lipsko povedalo, že my ťa chceme toto leto, lebo nemáme hráča, chceme urvať Ligu majstrov alebo niečo. Ale že na rok ťa pustíme kľudne za 60. No práve, on ako letos by šiel za více kšere, že jo? Išiel. Práve, no. Ale práve. Asi im to stojí za to, že si nechajú ďalšiu sezónu. Dává smysl. A pro něj jako ideální pro toho Nkunku, že jo. Prostě víš, že příští rok odejde, pokud bude hrát dobře. Ta cena je hodně v pohodě. A přijde veda ponuk. Přijde ranec, bude si fakt moc vybírat. Takže pro něj jako ideální situace. Jenom to musí samozřejmě zopakovat, že tohle byla jeho životní sezóna, že jo. No, to je právě to, že keď to zase nezopakuje, tak možnosti bude být hlavou o scénu, že ty vole, mohl jsem být v té Chelsea. No to je ono, ty vole, tam by se ranec hodil, no. Napríklad. A samozrejme nevieme, že aké reálne ponuky mal, či vôbec nejaké mal. Ale myslím si, že keby sa tí agenti alebo tie kluby dozvedeli, že Nkunku je predateľný, tak asi by po ňom šli. Jo, to stopro, no. Leeds se vyjádřil ke všem klubům, ktoré mají zájem o Rafinhu. Může odejít, ale požadujeme minimálně 65 milionů liber, takže třeba 70 milionů euro. S tím, že zájem o ní má Chelsea, Barcelona a Arsenal. A Barca na ní nemá prachy. Takže je docela dost velká šance, že skončí v Chelsea nakonec. A zase nemůžou v Chelsea skončit všichni, že jo? To je pravda. A nemyslím si, že koupí jak Sterlinga, tak i Rafinhu. Potom mi přijde jenom jeden z nich. Souhlasím. Já bych si určitě vybral radši Rafinhu. Mm-hmm. Ale bejt v pozici Chelsea, tak bych chtěl oba ty vole. Jako. Ale pozor, na druhou stranu stále se můžeme bavit, že odjde ten Werner. Právě. Že to fakt prepne na 4-2-3-1 a tým pádom potřebuješ troch krydelníkov minimálně.
Jo, to už by byla, to už by bylo místo pro oba a to si myslím, že by pro Chelsea bylo ideální, že oba dva jsou za mě dobrý, no. Mhm. Jo. Chelsea určitě dává smysl, Arsenal za mě smysl nedává. Za mě taky ne, protože je tam Saka vpravo, že jo. Mhm. To mi zase nepríde, že musíme to až takto zdvojovat. Jo, už teďka tam koupili toho Fabia Silvu, který je prostě desítka. Nevíru? Nebo second striker. Nevíru? No, jsem říkal Vieru, ne? Říkal Silvu. Aha, sorry, jsem dojebal. Jo, Vieru jsem myslel, no. Mm. Který je second striker prostě. Já nevím, řešili jsme to v minulém rozkecánu, nebo ne? Myslím, že jo. Jo. No. Tak to je taky takový, že oni by potřebovali spíš levý, nebo ne spíš, oni by potřebovali jako levý křídlo, Arsenal. Tak máme Martinelliho a bude tam rád smizrál, podle mě. Já vím, ale jako víš, že když už, tak spíš potřebuješ náhradníka jakoby za Martinelliho než za Saku. Nebo víš, že spíš takhle, někdo vytlačí spíš Martinelliho než Saku z základu. Asi ano. Souhlasím s tím, no. Nakupovat víš, že hráče za 70 míčů na lavičku mi přijde šílený, no. Mhm. Takže v té Chelsea by to dával. Na druhou stranu, pokud nevíde ta Chelsea a Chelsea si vybere Sterlinga a budou hrát dál na tři stopery a řeknu si, že chtí jenom jednoho, tak jako ono by se klidně mohlo stát. Otázka je, jestli ho bude chtít ten Arsenal. Ale že on může zůstat i v Leedsu, že jo, furt. Jo, je tam šance. Je. A nebo se do toho zapojí někdo novej. To je taky možnost, jo. Kto nový? Nevím, teoreticky prostě United se do ní můžou zapojit úplně v klidu. Budou potřebovat křídlo, že jo? Napadlo to s Nehem. Taky, taky. Je tam Kulusevský, ale za mě Rafinha lepší je Kulusevský. Dokáže běhat, presovat. Jo. Dávat góly. Jo, je produktivní, no. Jako, a i ten United, jak jsem říkal, tak by dával smysl. Sancho prostě levá, pravá, je mu to jedno. Víš, a všade hra kdyby zle. Asi. Ale jakože hrál by v základu, víš, kdo je jiný kromě Sancha by ho tam dokázal posadit, když nepočítám Greenwooda, který je ve vězení. Nikto. No právě, no. Nikto, absolutně, ani zdaleka. Takže v United jakoby, by to taky mohla být zajímavá možnost, no. Co vůbec ten Greenwood, není o něm nic novýho, veď? Ostává v base, ostává vonku na kauciu. Hmm. A není žádný termín, kdy se to bude řešit nebo něco? Mm-mm. Kamo, tohle se může řešit klidně dva roky a můžou za dva roky říct, že je třeba nevinej, že jo? Ne. Ne jo. To keby se řešilo, tak už. Keby se zjistilo, že je nevinný, tak ver tomu, že už by bylo vonku. Hmm. Můj názor. Asi taky si, jako, si myslím takhle, no. A není tam žádný, že kdyby se to jako mělo řešit, protože přece jenom i kdyby se to mělo řešit, nevím, třeba dva roky, takže by dva roky byl úplně takhle jako mimo. Fuh, nevím, já to nějak nesledujem po pravdě toho Greenwooda, mě to je jedno. Já taky jako ne, no. Já z něj rád tam. Není ani, no já právě taky ne, ale už je to takový, že já jsem čekal, že ho prostě odsoudí, a nebo že s ním klub úplně rozváže smlouvu, že se nějak prokáže, že je prostě vinej. Mm-hmm. Ale vzhledem tomu, že se to furt neprokázalo, už je to jako dost dlouho, jakože je to půl roku prakticky. Mně se to neprokázalo, mně je oficiální verdikt. No, tak to myslím, ale jako víš, jakože kdyby se to prokázalo ofiko, tak už je oficiální verdikt, tam nemáš na co čekat. Pokud by teďka věděli, že je naprosto jistý, že to udělal, tak už by byl vase, proč by čekal, že jo? Byrokracia. Víš, ten sam odvolá, tedy pojednávanie. Víš, aj keď ideš niekde, neviem, či si bol už pri nejakom priestupku ako svedok napríklad, alebo na súde ako svedok napríklad vypovedať, alebo tak. Jako byl som tam, ale ne vypovídat, ale ja som jakoby to studoval. Jo, chápem. Na střední, napríklad, ako sa volá, podávaš trestné oznámenie na niekoho, hej? Alebo na políciu ideš niekoho obviniť, že ka, neviem, rozsekal, alebo tak. No. Tak tiež to nie je také, že to jo, ale to pondelok a v stredu týpek ti vypláca odškodné alebo niečo. To chápu. Sa naťahuje. To naprosto roka, chápu, ale rok. Tohle je celosvětově řešený případ. No to podle mě není jedno, to dostává jako přednost. Jo? To není tak, že normálně, kdyby se tohle stalo, kdyby někdo znásilnil prostě někoho, tak vole, to řešíš 2-3 roky na soudu. Ale u Greenwooda to určitě nebude řešit 2 roky. Nevím, já si myslím, že soud koná asi normálně v tomto smere. To nevím, no. Ale jako je to samozřejmě možný, ale
Mně se to jako moc nezdá, že by to bylo. Mně se to právě zdá, nebo mně se právě zdá, že tých známejších riešia právě, že ešte dlhšie. Keď si predstavím na Slovensku, koľko tých známych podnikateľov usvedčených z korupcie alebo obvinených z korupcie, ako dlho ich riešia, tak je to až no. niečo neuveriteľné. Sú roky. Mm-hmm. No a nakonec sa řekne, že sú nevinní, ne? Nebo to trvá třeba aj 4 roky a pak řeknú, že je vinnej. No, ktoré sa natiahovali dosť dlho a boli vinní, no, niektorí. Hustý, hustý. Lebo tam sú, vieš, aké opletačky, oni tiež vedia, ako vyjebať so zákonom, ako to natiahnuť ten proces a teď a teď a teď, odvoláš sa raz, druhýkrát sa odvoláš a pičoviny dokola. Naťahuje sa, do toho bol covid, alebo ešte stále je. Ja. A chápeš, proste, masaker. Mm. Takže no. ja si myslím, že Greenwood, dovidenia. Mm. Žádný nový info k tomu není, no, prostě nikdo už o tom nemluví, nikdo to neřeší. No. Je jako nové info vyšlo asi před 3 alebo 4 dňami. Aha, a jaký? Může ostávat ďalej na slobodě, ale iba na kauciu. Jo, takže je vlastně stále, nic. Stále je obvinený, či obžalovaný jo. už myslím dokonca. Takže to je info, že žádné odstránenie toho. Takže prostě to pokračuje ďalej a dočkáme sa snáď za chvíľu toho, že bude oficiálne nejako sankcionovaný. No, no tak v momente, kdy to s ním rozváže i klub smlouvu, že jo? A to prakticky pro ní asi skončila kariéra i. Mm. Tak on sa potom ešte možno môže vrátiť niekedy do nejakého druholigového týmu. Možno mu niekto dá šancu, chápeš? Mm. Tak sem futbal nezabudne hrať, ale tak na svetový klub asi môže zabudnúť, no. Tam bude problém i to PR a tak, to je prostě, ten klub bude jako hrocený médiem a extrémně. Ten, kdo mu dá smlouvu, ale fakt brutálně budou hrocený. Spoustě fanouškům se to možná nebude líbit. Když pokud se fakt prokáže, že je vinej, půjde do vězení, třeba nevím, na jak dlouho může do vězení, na 3 roky? Já si myslím, že to skončí v jeho případě při podmínce a keď půjde o obásu, tak podle mě to budou maximálně 2 roky. Ok, tak i kdyby na 2 roky, tak to není o tom, že víš, že tam může cvičit a on prostě ten talent má obrovský, takže i kdyby rok se měl někde rozehrávat, tak prostě potom bude zase brutální a furt je mladý. Ale spíš si myslím, že ta PR stránka bude problém, že on bude muset mimo Anglii. Víš, že v Anglii by ten tým sežrali úplně, že to by bylo fakt nesmyslný úplně. A na druhé straně někdo pově, že pozrite, bol potrestaný, je to nový človek, správa sa slušne, nemá ďalšie problémy. My mu chceme dať tú druhú šancu, aby dokázal svetu, že to bola chyba, že bol mladý, nerozvážny, priebaný. A my mu dáme nerozvážny, cením. A my mu dáme, vieš, tú druhú šancu. Lebo ja chápu, no. Vieš, pre mňa horšie by bolo, keby napríklad sa United do toho nejako nedištancovali, podporovali ho a podobne. Čo sa hovorí, že tým neurobili, hej, to by bol prúser. Týmto štýlom mi to príde také, že to vždycky uhráš, ako sa hovorí, na tie srdiečka. Jo, že proste čas. Áno, presne tak. A nie je to človek, ktorý by nejako, že zavraždil ľudí alebo niečo. Ako ja viem, to, čo zrobil, je úplne odpad, ale chápeš ma. Že podľa mňa je to také istou časťou verejnosti viac akceptovateľné. Divný, no, ale okej. Okay. Ale môj názor, hej. Mm. Takže ja si myslím, že nejaký klub po tých 2 rokoch ho fakt podpíše a to si zahráš to takto, takýmto štýlom, že proste druhá šanca. Horšie už sa samozrejme bude potom, keď to bude pokračovať ďalej, hej, tak to je. No tak to asi ne, že? No. No tak ako nikdy nevíš, no. To je, ale tak ty už nejseš takej dement, ty vole, aby když ťa to jednou aby ti to jako fakt nedoplo jako. Fuha, ok. Nebo co? To řekni klidně, co si chtěl říct. Já si myslím, že je veda takých tupých lidí, kteří urobí něco, jsou to potrestaní a klidně to urobí zase. A zase, lebo jsou prostě priebaní. No jako určitě takovýhle lidi jsou, no, ale... No určitě, že ano, takže... Proč by to nemohlo být Greenwood? Myslím si, že... Víš, že... Ne, že on by byl nějak special, ale spíš, že se k němu budou, víš, že v tom klubu se k němu budou víc chovat, že bude třeba kvůli tomu docházet na sezení na povinný. Víš, jak to myslím.
Ale to neznamená, vieš, stále môže mať takú, že vieš, aj teraz mal frajerku, to nebola cudzia typka. Ja viem. No, uvidíme. Máme všechno? Wayne Rooney odstúpil z postu trénera futbalistov derby. Budeme zažívat každého třetí ligového trenéra. Presne tak. Ideme tie štatistiky? Či tie stávky, alebo si unavený? No, poďme, ja som úplne v čilu. Aj, ja nie, ale poďme. Tak jo, tak stávky, jo. Ja jedu, ty piče, rúfam, že mi nevybije mobil. Ja si to dám radšej na nabíječku. Tak jo. Budeš psát, prosím tě, jenom kdo vyhrál vždycky? Mhm. Uh-huh. Tak jenom napiš si Vilko Práže. Jsi tu? Lovka, nepočujem. Buchol si do mikráku. Jo, já jsem bochu do mikráku, no. Říkal jsem jenom, že vždycky, aby si napsal... Jo, číslo, dobrý, okej. Okay. Tak jo, první sázka je Bruno, zápasy v Premier League a zápasy v Lize mistrů. Jo, ty jsi říkal, že bude mít víc top zápasů, já jsem říkal, že bude mít víc průměrných a podprůměrných, vyhrál jsem já. Druhá sázka, Depay nejlepší střelec Barcelony v Lize a Lize mistrů dohromady. To se prosím podívej na góly. A no, podívej se na goly, jestli teda je nejlepší střelec nebo není, protože tam to s tím Aubou je nějak, nevím, kdo má víc, nebo jestli mají stejně, nebo něco takového. Iba Liga Maestro, ano? Jo. La Liga a Liga mistrů. Depay má 12, iba v Lize. A v Lize mistrů? Žádný. OK. Je tam, kto by tam ešte mohol byť? Auba? Podľa mňa nikto, jenom Auba. To ani nemusí hľadať ostatní. Nie? Cer na to. A Auba vlastne hral iba La Ligu, nie? Asi jo. Európsku ligu už nerátame. Do v Champions League ne, Európsku ligu ne to, no. 11. Má 11? 11, Depay 12. Takže si vyhrál, tak si a už nikto iný tam už myslí, že nebude. Kámo, kdo? Luke De Jong má 6 v lige, a tak v lige majstrov asi nemá. No. 6, Ferran nič, Fati nič. Tak no, vyhral som. No. Dej si tam, že si vyhrál. Cením Memphisa. Ja som vedel vždycky, že má talent. Ech jo. Nejlepší střelec Premier League bude jeden ze čtveřice Ronaldo, Kane, Salah, Lukaku. Já říkám, že ano, ty říkáš, že ne. A byl Salah na děleným prvním místě se Sonem. Mm-hmm. Což znamená, že jsem to vyhrál. Na budoucí musíme tu otázku lepší sformulovat, já se nebudem asi, hádat. Asi jo. Ale jakoby my jsme tohle řešili už u někoho jakoby jinýho. Nebo my jsme tohle řešili asi 3 podcasty zpátky, už nebo 4. Mm-hmm. Že je to taky, Berbatov že byl taky nejlepší střelec jakoby Premier League a byl společně s Tevezem. No práve, že toto je práve také, že proste blbo sformulovaná táto, a akože na slovíčkare nevyhrávaš ty, ale všetci vieme, ako som to myslel aj ja. Takže to je také, že jak to bolo napísané, tak je to napísané zle, ale... Yes. No ale, hele, my sme to ale řešili v tom, ešte ja sa k tomu ešte vrátim, pretože my sme tohle řešili v tom, že Depay a Auba mieli stejne. Nemajú, 11. No, neměli. Ale nebo nemají teďka na konci, ale neměli a my jsme to řešili, nevím, jestli jsme to řešili na podcastu nebo jenom když jsme volali spolu, ale vím, že Depay a Auba měli jakoby stejně v jednu chvíli a ty si říkal, že bys to stejně vyhrál, protože Depay byl nejlepší střelec, jenom byl na děleném prvním místě ano. S tím Aubou. Len ty tam máš ano, nie, chápeš, že ta otázka je položena, že jeden z tej štvorice bude. Keby jsem to mal tak, že keby tá otázka bola napísaná v tom Worde, napísaná tak, že niekto iný okrem tých štyroch bude najlepší strelec, tak by som tedy vyhral. Jo, takhle. Chápeš, že to je proste slovíčkárenie a tá slovíčkárenie vychádza v tvoj prospech. Chápu. Takže musíme si dávať pozor na to, ako to píšeme. No jasný, jo, chápu. Lebo je to, vieš, je to fakt slovíčkárenie. No. Yes. Tak dej mi tam bod. Jo, máš. Messi góly v Paříži. No, ve všech soutěžích. Ty říkáš 45, já říkám 43, byl jsem blíž.
Mám další. A teďka nevím. 3-1 zatím, že jo? Jo. Hakimi góly v League One. Ty říkáš, že má 7 a víc, já 6 a míň. Kolik mi má? Mně se dá, že to skončilo na té 6. Sekunda. V League One. Ano. 4 dokonce iba. 4? Kokos, jsem zase vyhrál, jo? Mm-hmm. Kokos, tady jedu jinou jízdu. Jo. Další, Atletico vyhraje skupinu Ligu mistrů. Já říkám, že ne, ty říkáš, že jo, takže jsem zase vyhrál. Mm-hmm. Kokos, kuku, to je jiná dominance tady. Ale ne, ty teďka máš tady ranec sázek, kde seš ty. No a teďka. Přichází. Ta správná. Jaká? Messi dá v League One 13 nebo méně gólů. Kolik měl? Měl méně jak 13, že jo? Myslím, že 3 mal. 7. Ale mal méně. Mal méně jako 13 určitě. Mm-hmm. No jo, 6. A bylo to ta... No 6. Tak já jsem říkal, že bude mít 13 nebo míň, takže mám 10 bodů. Mhm. A to je vlastně dôvod, prečo práve, že určite vyhral. Jo. Lebo vlastne tam tá stávka moja 10 bodová, keby bola inak napísaná, máme tiež 10 a bolo by to vyrovnané, ale takto je to jednoznačne v prospech Prážu. No možná by to bolo vyrovnané. No uvidíme, chcem to zrátať. Ale jo, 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 ale ty teďka budeš jakoby mít dosť, no. Jorginho bude pred Lewandowským ve zlatým míči, vyhrál si ty, takže si dej čárku. Mm-hmm. Messi bude v top 3 zlatým míči, on to vyhrál, ty vole. Takže ty zase. Máš? Jo. Potom hlasovali diváci Newcastle, kdo se staví lepší tým. Moja. To vždycky na srdíčka ty. Čupo bude mít lepší poměr minut na gol než Ronaldo. Jako pro jistotu to zkontroluje, ale jsem si skoro jistý, že bude mít Čupo lepší. Určitě jsem vyhrál já. Jo, ale jenom pro jistotu, no. Jsem trošku přestřelil, že to bylo na začátku, jak tam. A Roncek úplně sypal. To si hodně přestřelil. Jsem doufal, že se Leva zraní a bude hrát Čupo víc. V celkovo všetkých soutěžích, alebo máme to nějakou limitované? Nemáme to limitovaný, takže ve všechno. 135 mal Ronaldo. Uh-huh. A Čupo 63. OK, takže máš bod zase. Takže teraz je to 5-5 bez té 10 bodové stávky. Uh-huh. Následující dva zápasy bude Van de Beek aspoň jednou v základu. Nehrál ani tam nebyl, tam nebyl. takže mě čárka. Jo, to pamätám. Luke de Jong bude mít víc gólů než Messi v ligové soutěži. To myslím, že nemal. Alebo že to byla remíza. Luke de Jong má, myslím, že 6 v lige. 6. A Messi má aký 6, to jsme koukali. A Messi má tiež 6, takže nemá viac. Yes. Tam mám okay. Koľko? No takže máš 3 body teda. 3. Jo. Kurva, to jsme nějaký mohli napsat, no to je jedno. No, fuck it. Jo, ale je to s tím slovíčkařením, no, protože on vlastně měli stejně ty vole a já jsem jako myslel, že bude mít víc než Messi, ale mám to tady napsané, že bude mít víc gólů než no právě, tam by malo být tak, že víc anebo stejně, víš, že prostě ty slovíčka rozhodují o podstatě té vety. Chápu, no. A potom je tady Leeds se zachrání v Premier League, se zachránili, že jo? Jo, to jsem vyhrál já, takže mi tam dej bod. Mhm. A pak je tady poslední Aspilicueta, ale toho dáme do nový sezóny, protože furt nepřestoupil, ale není konec přestupáku. Mhm. Takže já ho Aspilicuetu předávám do další sezóny. Málo stávek, musíme dát viacej. Hm? Tak my jsme ranec sázeli na začátku a pak hrozně dlouho nic, že jo? 8-17, tvoj prospech. Vyhrál jsem teda. Tak to bylo jasné, keď máš 10 bodovů, ne? No ale i bez ní bych vyhrál. Tak bez ní jsi měl 7-8. No jo, ale ty jsi měl tu 3 bodovou, kterou jsi jakoby vlastně nevyhrál, že jo? Tak tu jsem vyhrál právě, že bez slovíčkárenia. Jak to? Tak tam to bylo jasně napísané. Chápeš ma?
Jo, ale tak to bylo i u mě, já jsem to myslel tak, jakože když bude remíza, já jsem tam akorát měl napsat k tomu dodat, takže když budou mít stejně, takže sázka se anuluje, jako jsme měli třeba teďka, ale jako neměl Messi víc. Mm-hmm. Máš zase slovíčkaření, no, jakože kdybys nepočítal toho Messiho, že tam byla jakoby remíza. Tak 7-5, bez těch viadodoch je to 7-5 v tvůj prospech. No, takže jsem stejně vyhrál. A neboli tam ještě nějaké jiné stávky? Fakt to je všetko? Už tady nic napsaného nemám, no. Je to všechno už. Jenom ten Aspi a toho jsem přesunul do Já si myslím právě, že v úvodě jsme možná nějaké stávky mali, ale jsme ještě nepísali do toho telefonu. Je to možný, no. Je to možný, no. Ale nic jiného jsem tady už napsaného neměl, no. Trezáme iba toho Aspiho. No a teďka já ti přečtu, co máme. Máme nová sezóna. Já tady mám sázku s Vladem, dokonce dvě. A jednu tady mám s Johnem. A s Ljubom by si mal mať ještě. A jo, tak to nemám napsané asi. Toho Haverca. 15 gólov. Jo, vidíš to, já ji nemám napsané, já se napíšu. Já s Vladem jsem se tady vsadil dokonce na 3 roky, ty vole, jsem zvědavý, jsem nezapomenul. 3letou sásku tady. A čo máš Vladom ještě, jako, aha, ten Vinicius a máš, ne? Jo, Vinicius, že bude nejlepší střelec, to je úplně blázen, ty vole. Sáska, Lubo. Havertz vstřelí v Premier League minimálně 15 gólů. Že říká, že ne. Lubo říká, že jo. No a my tady zatím máme do nový sezóny. Maguire začne v základu. Maguire, kolik zápasů dohraje Maguire v základní sestavě? Dobré. Já mám 19 a ty 20 a víc. Mm-hmm. Kdo dá v Premier League více gólů? Já říkám Haaland, ty říkáš Núñez. Ty pičo, to je základ 2-0 pro těba, jasných. A potom ten Phillips, 1300 odehraných minut. Tak to máš priaznivější stávky. A Azpilicueta, já říkám, že zůstane v Chelsea, ty říkáš, že odejde z Chelsea teďka v létě. Tak Azpilicueta to je taky, že reálný můj prospech. Ten Phillips je taký, že 50-50, presvedčený o tom nie som. Núñez to bolo iba čisto z hecu. A... No, proto, ja som tam zareagoval u toho Núñeze, že ty si ho úplne hypoval, že bude lepší jak ten, že jo. A možná to bolo v podcastu o Liverpoolu dokonca. Jo, to bolo tak, ale ja som to on vlastne tak povedal skrz to, že ja som povedal, že, bol, že je to tak napísané ako príbeh, že ten jo, chlapec, chápu, ktorý mal menší hype, ten chlapec, mm-hmm, vieš, že proste bude lepší. Že... Co bol dražší. Hej, presne. Takže chápeš ma. Jo. A tá prvá stávka je tiež extrém. Maguire 18 zápasov za ty pičo. A ja to verím, že ten Varan bude out. No tam vidí ako ten Varan, no. Alebo že nový stoper, ktorý príde, bude ešte horší. No ty pičo. Jako, kámo, zase, jako s tím Maguirem je to takový, že ty vole, podle mě oba dva jdem do totálního risku. Za mě buď Maguire bude v základu, nebo nebude hrát vůbec. No. Já si nemyslím, že tam bude něco mezi, no. Je to pravda. Za mě buď prostě přijde ten hák a řekne, ty pičo, ten je fakt dobrý. A bude hrát v základu, anebo řekne, ty vole, to je úplný kripl, nebude hrát vůbec. Se dost bojím, že by tam bylo něco mimo. No každopádně já mám teda první trofej. Prvá trofej, no. První trofej. Sáskarská trofej. Sáskarská trofej, mám první sáskarskou trofej. Pičo, mohli bychom na tohle domluvit ve spolupráci s Fortunou, ty vole. A lidi by mohli sázet s náma, to byla prdel, ty vole, kámo. Budeme se vsázet o pičoviny. Kámo, ale to by byla dobrá prdel, kdyby se na tohle dalo sázet. Kdybychom si vymysleli ty naše sázky a kdyby se na ně reálně dalo na Fortuně vsadit. Mm. Což by podle mě šlo, jako. Tak na sázky to raz išlo, nemyslím. Keď sme mali s nimi spoluprácu. Ja neviem, ja som sa Saskou nemiel spolupráci. Mali sme na fotbal netradične kedysi. Fakt, sa aj nepamatujú, tyvo. Mm. A jo. A ty pičo, a co my sme tam vôbec dělali? Ja si to nepamatujú, to už je tam dlouho. Tam sa dalo, myslím, že aj ty si to mal, že na teba sa dalo vsadiť. Fakt, jo. Mm-hmm. Ja si to vždycky nepamatujú, ja všechno zapomínam, tyvo. Sa deje hrozne moc vecí v živote a pak si pičo pamatujú. Ale predstav si, vieš, na Fortune stávku, no. Že... Čupom o tým bude mať lepší, akože goal per minute. Kámo, to je dobrý, to im proste mus... Hele, ty vole, to im řek... Napište do komentářů, jestli byste to chtěli, protože lidi by reálně mohli sázet s náma, kdyby jsme tam... Víš, kde by tam byly, že sázky fotbal netradičně? A byl by na to prostě kurz. Víš, a sázka na celou sezónu třeba.
Víš, že to třeba jak máme s tím Maguirem, kolik zápasů začne prostě v základní sestavě, nebo kdo dá více gólu, Haaland nebo Nunes. A mohl by si vsadit a na každýho by byl jiný kurz. A měl bys to prostě pade na pade, jedna muselo by to vyjít, jako půlka tý sázky, víš co. On jako by si vyčíslil kurz? To bysme nedělali, my to by dělali ty bookmakers, že jo. Oni jsou to jakoby, no my bychom ho klidně udělali, ale to je píčovina, aby jsme to dělali my. To musí dělat ty bookmakers, který jsou placený od Fortuny a jsou profíci a živí se tím, že jo. Lebo upřímně? No. Podle mě, kdyby si to podal normálnému člověku? Ano. Alebo takému průměrnému, tak by se jel na Ronalda. Ale podle mě každý triezu zmýšlející člověk by šel do čupa. No jasný, ale tak ty lidi, co tam jsou, tak oni řeší čísla, že jo, oni se podívají do historie. Chápeš? No, a když se podíváš, tak ten Čupo měl dobrý poměr minut na gól. Takže no. Podle mě na Čupa by byl jako určitě menší kurz než na Ronalda. Zvlášť, když byl v United, který byl v píči, že jo? No jasné, zase potom si ten pověš, že ten faktor, že zraní se leva alebo něco. No jasně, no jasně, máš tam víc faktorů. A tak to už není na nás, jakoby víš, že tak Fortuně jde o to, aby ona vyhrála a lidi prostě jako každý sázkovce. A to aby... právě pro mě by bylo dost náročné, no. Mhm. Je to takový hodně pade na pade, no, je to tam, že prostě máš 50% šanci vyhrát. Že jeden z nás musí vyhrát, že jo. No, lebo ty například máš, že těch 13 gólů si dala v době, kdy byl možno november. Oktober, november byl asi. No to by byl neuvěřitelný, neuvěřitelný. Na to by byl kurz, to na to, kdybych sadil litr, tak jsem teďka milionář podle mě, jako bez prdele. Tak to asi ne. No to, kámo, jako na to, že dáme si 13 gólů v lize, tak to by byl šílený kurz, jako. Jako dobrý, milionář ne asi, ale chápeš. Tak už byl november, chápeš tedy. No, jako jo, no, ale i tak prostě. Jako predsezono by to bylo šupa. Jo. Ty vole, ale byla by to mega prdo, že by mohli lidi také sázet s náma. A myslím si, že pro ně by to bylo taky super, jako pro Fortunu. Hmm. Víš, jako že prostě máš... Každé rozkecáno si vymyslíš novou stávku. Hmm. To se mi líbí. Já to zítra, já jim to zítra napíšu, a to napíšu Romanovi. Já si myslím, že budu šlišť ty videa zítra. Mm-hmm. Tak jo. No a vlastně to jsem i, já jsem to zapomněl říct na začátku, ale vlastně stejně jako Velko teďka budu natáčet pro Fortunu videa. Jedno už tam vyšlo. Další by mělo být zase tenhle týden, jedno, dvě. Nevím, jak to oni budou stíhat stříhat. Mm-hmm. Takže tak, no ty vole, uvidíme, ale to bychom mohli, to by bylo cool, ty, ale byla by to i prdel a já bych se vsadil sám na tu svoji, že jo? Víš, a měli bychom to už takhle, víš, že to, že prostě, chápeš? Chápem. Zlali to prdel, ty vole. No. A kámo, i představa, že já třeba poslouchám ty Tifo, ne, podcast. Mm-hmm. A představa, že oni by měli něco takového, tak já si to prosázím s nima. Jako určitě. No jasné. Víš, že kdyby něco řekli a vsadili se, tak já hned bych řekl, že oni když jako přemýšlí, tak jako já se tam bavím s nima, akorát oni mě neslyší. Chápem. Víš, že poslouchám jejich podcast a zároveň pro sebe si odpovídám. Takže jakoby kdyby oni něco taky oni, tak bych stopro jako tam to stopro bych sázel s nima, no. Protože to taký prdel, víš, že přikloníš se k někomu z nich prostě. No právě, na nějakou stranu, no jasné. Jo. OK. Dobrý, máme všechno asi dneska, ne, Vilka Mero? Jo. Yes, Vilko odjíždí za pár hodin do Ameriky. Je to tak? Je to tak. Asi, jak ten, jak se jmenuje? Bejo. Kjelíny. Ne, jsi Kjelíny. Proč jsem Kjelíny? No, jak plešatý. Plešatý a pomalej. Tak já jsem rychlý, kámo. Ty jsi rychle, jo. No jasné. Jsi Berbatov, bez akurát techniky. Vůbec. Na dlhé tratě jsem nebyl rychlý, když jsme sprintovali, 60. No. Kámo, když jsem tě viděl v tom Miláni, co se ani nepohl, ty vole. No, tak to už jsem byl mimo formy, kamarád. Ale, a to nevládzem běhat, ale... Akože keď sme behali šprinty v škole, tak nebol som rýchly, no. Ale keď sme behali, vieš, člnkový beh. No. To sú, vieš, tak, vieš, čo je člnkový beh, nie? No ako ty dlouhý trasy, ne? Nie, člnkový beh je práve, že buď sa beha osmička a nulka. No. Alebo sa... Jo, už vím. Alebo sa beha tak, že 10 krát sme šli od miesta k miestu na krátke tráte, že vlastne iba na čiaru a späť, na čiaru, späť, na čiaru, späť, na čiaru, späť. Jo. Tak som bol vždycky, kámo, buď najrýchlejšie, alebo v prvej dvojke, trojke. No ale jak dlho to bolo zpátky, kámo? No však jasné, tak tedy som trénoval, chápeš? No. Ale to mi ostalo, vieš. Proste prvé rýchle tri kroky, kamarát. Kámo, ja som ťa videl v Miláne a v žiadnym prípade som nebol rýchlej na tri kroky. Tak som rýchly, kámo.
tak jako, nevím, tak si půjdem zahrát fotbal, až si jako uvidíme. V čelkovém běhu bych som tě poradil. Tak jako já jsem úplně pomalej, že jo. Jako já jsem vole Iniesta, který hraje hlavou, vole, já tam neběhám, vole, o to jsou ostatní, aby tam běhali okolo mě. Ako fakt v čelkovém běhu, lebo tam záleží veľa od ty, jakože zastavíš a rychle se musíš odpichnout. Mm-hmm, chápeš? Mm-hmm. Na špičkách. Jo, jako já byl dobrý na ty dlouhý, třeba na 5 kilometrovky a tyhle věci. A to je vůbec zase tam. Jakože výdrž a tak. My jsme skákali tu cez plot, že by jsme mali lepší časy. Já mám možná doteďka rekord na škole, ty vole, na 5 kilometrech. Nebo nevím, jestli doteďka, ale měl jsem, když jsem odcházel ze školy. Nevím, jestli to někdo překonal. U nás se tak běhá cez jakože okolo hradieb, také kolečko, má to 1500 metrů, z také nerovnosti. Mm-hmm. A je to taká záhrada, ktorá prepojuje tú hornú časť a tú dolnú časť tej trate. Že vlastne ty behaš okolo takej veľkej záhrady. Mm-hmm. A je tam jedno miesto, kde už vlastne ten učiteľ nevidí za ten roh a tam je práve brána do tej záhrady. A my keď sme behali 1500, alebo buď len na čas, alebo len tak, tak keď bol Ujo na dvore, tak sme otvorili dvor. Ujo, môžeme prejsť, bo beháme 1500. Hej, jasne, poďte, žena není doma, vieš. A my teraz všetci cez ten dvor. Vieš, a to sme si skrátili možno 500 metrov, o 600 metrov, chápeš? A ránec sme si skrátili. Mm. A vyšli sme na takom mieste, že vlastne tiež nás nebolo vidno z hora a dobehli sme, vieš. A raz sme to urobili učiteľovi, ktorý bol nový a akože nevedel, že sa to robí. Lebo tam to už potom vedeli, vieš, tak už... A už nás poznali, že bolo im jasné, že ja nezabehnem za 4 minúty 1500 metrov, chápeš? No jasný, ale tak mohol si pak spomaliť, že jo? No jasné, že by som sa nechcel iba unaviť, ale keď chcel čas, tak to bolo iné. No, a my sme to urobili v druhom ročníku na gymnáziu, takže sme tu mali koľko, 12-13 rokov, my sme to urobili, no. Ale kamarát, nikto skoro nespomalil tomu učiteľovi. Fakt proste, vieš, a tým pádom nám ostalo možno 1000 metrov, alebo 800, tak samozrejme tí rýchlejší, alebo tak oni mali brutálne časy a my sme mali tiež brutálne časy na naše pomery, vieš. Jo. Ale keď kamarát dobehol s časom, neviem teraz, aký bol presne, ale vymyslím si, že 1500 metrov zabehol za 3,5 minúty. Oni pičo, aj tam hra olympiádu, ty vole. No, a vieš, čo bola sranda? No. Učiteľ bol z toho úplne hotový a oni, jak dobiehali tí najlepší, tak on bol pozrel na hodinky, on bol z toho úplne v píči. A on normálne na nich kričal, že chlapci, to sú olympijské časy. A chápeš? A tí 12-roční chlapci, vieš, iba... Cením. A oni si to ako pak hlídali už, jo, tí učitelia, aby ste to nemohli skrátiť. Jo, tak potom, vieš, a už nás poznali, už sme boli starší, vieš, a tak, tak vedeli, že proste ja alebo nejakí iní chlapci, že proste, že nemôžem mať až také časy, vieš. Mhm. Ale zase, keď ťa nevideli, že tam išlo tej záhrady, čo väčšinou nevideli, a ty si potom zastal, že sa ti iba nechcelo behať, že by si to skrátil, a potom si to dobehol s hociakým časom, tak si bol aspoň oddychnutý a nebol si dojebaný. Jo, chápu, no. Ale my keď sme to zrobili vtedy v 13 rokoch, tak fakt ja som mal možno čas 5 minút. Vieš, v živote by som nedal 5 minút za 5 minút. Ja to takhle nejak měl, ja měl snad no něco okolo 5, ja myslím, že 5.04 nebo 5.06 som měl jakoby... 1500 metrov? Myslím, že jo, ale já jsem fakt měl, jakože já jsem měl fakt jakože rekord v osmice nebo v devíce, jsem měl jakoby rekord na té škole, no. Hej. No a oni vieš, keď urobili to za, neviem, poznam koľko, 1500 metrov, že svetový rekord... Za 3 minúty je to fakt šílený. No. No, svetový rekord v 1500 metrov je 3,50, tak oni mali možno okolo 4 minút, vieš, vieš to predstaviť, no, že by 12-roční chlapci a nie jeden, ale 5, vieš. To je fíče, no. To je fíče, no. No, chudák. Nevedel. Nepoznal tie finty, skratky. A tak musel byť v píči z toho, ne? Pak to musel všem říkat, ne? A oni mu to pak řekli asi, ne? Už si nepamätám, to už je fakt 10 rokov, ale pamätám si na ten výraz tých mojich spolužiakov, že ja keď som dobehol ku ním, tak oni sa z toho rehotali, že ty píči, on nám kričal, že máme olympijské časy. Do prdele. No tak my jsme vždycky běhali na oválu, my jsme prostě měli ovál, takže tam jako na nás viděl prostě, no jako jasně, že viděl, protože to byl prostě ovál. No jasný. Víš, jako že taky ten běžecký, no, kde prostě jako vidíš úplně na celý. A u nás je tak cez záhrady, má to fakt iba jeden okruh, je tak hore kopcom, dole kopcom, že raz běháš nad hradbami, potom běháš pod hradbami, jo. A když je také místo, že tě fakt nevidno, víš, takže jo. Aj na tu cestu záhradu, takže to... Kámo, to tak... kdyby jsi tam ráno dal kolo? Tam, kde ťa nevidí. Dalo by sa. Úplne v pohode. A mňa to popravde nikdy nenapadlo. Neviem prečo. Ale vlastne to sa behá pred mojou bytovkou, kde teraz aj som.
Aha. Čiže ja som aj reálne, keď som behali, ja som mohol ísť domov. Prečo by si ho domov? Tak na pizza, alebo tak. Ty vole. Lebo to sa behá pred mojou bytovkou, tak som sa mohol ísť napiť, niečo sladké, alebo niečo ešte. Ty piče, ako kdyby si pri 15 stopie zabih ešte domov, ak by si bol nejvíc král. Tak dalo sa, lebo to je fakt úplne pred vchodom. My tu beháme, po našej ulici sa behalo, vieš. Kámo, by si bežil 15 stopku, kdo by si si jeden polčas ve FIFA a bežil by si dál. No, keby to bolo najdlhšie, tak samozrejme dalo by sa, ale tak už sa nedalo, no. Aj. Ale bežne proste sa tu zašlo za roh a potom tí, ktorí nebehali, tak si zapalili cigu, vieš, zakurili. Jo, ty piče. Krásne čas. Jo, ty vole, no to jo, no. No dobrý, takže my končíme a vidíme se s váma. Příště už Vlko bude takzvaný americký kluk. Je to a... tak. A bude prostě si žít svůj americký sen. Tak jak Gareth Bale. Ne, asi. Nebo Higuain. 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 Čiže plešatý. Má vousy. To mám ja? Práve. OK. Ty bys byl ale Federico Higuain. To kto je? To je jeho brácha, on vypadá úplne stejne. A ty ešte vieš jeho krstná mena? Jsou oba dva... Ja myslím, že to je Federico, ty vole, počkej. Cením záver podcastu. Mega. Higuain, brother. Jo, Federico, no. Ty pičo. A kámo, se podívej, oni v té Americe, vy oba dva byli plešatý a měli vousy, že jo? A já mám pocit, že snad hráli dokonce i spolu. Jestli už tam, nevím, jestli tam ještě je teda vůbec Higuain, jestli už neskončil. Ale myslím, že jednu chvíli snad hráli spolu, a to si nejsem už jistý. Ale Higuain ještě hrá futbal, ne? Jo, Inter Miami, Federico Higuain a on tam hrál taky Gonzalo v tom Interu. Mm-hmm. Takže oni fakt hráli spolu, no, jsem se nespletl, jsem nebyl jistý. Ale pozerám, že Gonzalo ještě hrá stále. Tak ten Federico taky? Takže ještě hrají v tom Miami spolu, hej? Tak počkej, já to radši... Ne, sorry, tak... No počkej, jo to... Tak mi to píše, že už je asistent. Jo, tak ne, on už skončil, Federico už skončil, on poslední měl sezonu 2021. Mhm, škoda. Takže před rokem skončil. Talentovanější z dvojice. Ne, asi. Gonzalo tam ještě furt řádí. On byl asistenta v Miami dvojke teda. Jo, Federico, no. Mhm. A on už tam už psali, že během toho nějak trénoval už... Ještě když hrál, takže nějak trénoval během toho v akademii, tam psali. Bo je to na Wikipedii aspoň. Mm-hmm. No. Takže o 3 roky trénuje koho? Everton? Neapol. Ktoré nikdy nebol, ale je to Higuain, tak ho vezmeme. Ne, asi. Hej, Higuain. Ne, asi. Má DNA, ale nehrál za Juventus, takže ideál. Jo, úplně. Lepší brat. Ne, asi. Lepší z bratrů. Z bratrů Higuainových. Z bratrů Higuainových. Bratři Higuainové. Kokos, no nic. 10:30. Já jdu ještě nahrávat videa na Fortunu. Já se balit. Jdu nahrávat. Co jdu nahrávat? Kam přestoupí? Nebo kde by mohl hrát Ronaldo? A nebo Neymar možná? Hmm. Udělám spíš toho Ronska. Udělám když tak Neymara za týden, to bude furt aktuální. Udělám kam Ronaldo a když se to stihne, tak vlastně to by mělo vyjít ještě dřív jak tenhle podcast, že to by mělo vyjít hned v pondělí. Tento podcast vyjde, zajtra nevyjde, lebo mě se o ně bude chcet dneska v noci robiť. Aha. Ale tento podcast vyjde asi už v Ameriku, alebo asi až v středu, alebo kedy. Jo. No tak to už možná budu mít obě videa venku, že mě by měla vyjít pondělí a středa. Mhm. Mhm. No, uvidíme. Dobrý, hele, každopádně končíme. Popřejte Vilkovi na Instagramu hodně štěstí do Ameriky a my se s váma vidíme zase příště. Ahoj. Nevíme, kedy přesně, lebo musíme to tam nějak dát do kopy. Uvidíme. Ako z internetu, jak se bude chtít Bale-ovi s Higuainem. O, tak mi se chceť bude, ale otázka, že aký bude setup, miesto,
No je, internet, to chápu. Internet a všetko. Takže, ale určitě ho to chceme. Jo, ale hele, jak to setupnem, tak máme v plánu začít dělat nějaký rozhovory. I. Jo. Co jsme doteďka nedělali. Tak první, můžu i říct koho, nebo to nemám říkat? Mně to jedno, můžeš. Asi nemusí to být nějaké překvapení velké, ne? Asi jo, to je taky pravda. Chtěli bychom vzít Jirku Millera, který dělá fotbalového agenta jako prvního člověka na rozhovor. A obecně bychom chtěli brát takhle ty lidi z toho fotbalového prostředí vlastně tady ke mně. A máme to vymyšlený, takže Vilka propojíme online. Aby jsme tam byli všichni. Mm-hmm. Takže, no, takže tak. Dobrý, hele, uvidíme, jak ty budeš zabydlený a tak, já jsem hlavně dneska ztratil sluchátka, takže já hlavně, aby jsme to nahrávali, tak já je musím najít. Mm-hmm. Fakt nechci kupovat AirPody zase za 10, ty vole. No, sto. Dobrý, hele, vidíme se příště, ahoj, už končím třeba po 16. Ahoj.